Takže, vážení diváci, já vás opět zdravím, vítám vás u dalšího streamu, který jsem vám sliboval už nějaký ten týden. Dneska se podíváme na úplně jinou hru, kterou teďka v poslední době docela často hraju, protože si dávám tak trošku oddych od toho lovu, je tohle trošku zase něco jiného, než jste zvyklí a než jsem já hlavně zvyklý. Jedná se o hru Call of the Wild, ale The Angle, jak se to správně vysloví anglicky, nevím. Jedná se o rybářský simulátor, o rybaření, ale není to jenom hra o chytání ryb, protože samozřejmě chytání ryb je tady to hlavní, že jo, prostě to co teda jako, proč to chcete hrát, ale zároveň je tady od autorů necháno spousta prostoru pro to, abyste mohli prozkoumávat mapu, hledat různý nějaký sběratelský předměty a tak podobně a tak podobně, takže můžete se zabavit v té hře i tak trochu jinak, než jenom tím rybařením. No, takže já doufám, že to všechno běží. Já ještě tady dodatečně zdravím Josefa, který tady psal už ještě před začátkem streamu. Doufám, že stream běží tak nějak jako hladce a plynule, protože jsem tam nastavil těch 60 snímků za sekundu. Doufám, že hlasy to jsem nějak vychytal, když tak napište, kdyby se vám to zdálo nějak moc nahlas. No a... Hele, pojďme si něco říct o té hře a o tom, jaký k ní já mám teda vztah, protože já jsem na tuhle tu hru vlastně narazil úplně náhodou a to díky Krobotovi samozřejmě, tím toho pozdravuju, který už kdysi dávno, někdy před více jak rokem, možná před dvěma lety, propagoval, když ta hra vyšla. A já jsem si vždycky říkal, hele, simulátor rybaření, to musí být strašná nuda, že jo? Přece jenom prostě klasická lovecká hra je asi víc akční. I když taky může být pro někoho jako za nudnou záležitostí. No ale pak to teďka bylo na Epiku zadarmo, tak jsem si to teda koupil, nebo respektive nárokoval. Zkusil jsem si to, zjistil jsem, že mě to docela jako zaujalo. No a tak jsem to začal hrát, koupil jsem si to na Steamu i s nějakýma DLCčkama v nějaké akci a... Tak jsem tomu tak trošku propadl. Hele, o rybaření vím úplně kulový, jo. To vám říkám na rovinu. Tak, tady mám nějakou další challenge. Hele, já to hraju prostě stylem, že vzhledem k tomu, že o rybaření nic nevím, tak se zajedno hraju to pokus omyl. Jo, prostě snažím se tak nějak přijít na to, jak to tady funguje. A zároveň prostě dělám to tak, že chvilku rybařím, pak se jdu někam projít, projdu si nějaký zajímavý místa, najdu si nějaký zajímavý věci. Jo, a prostě kombinuju to tak nějak jako tím průzkumem mapy a je to fajn, relaxace, možná ještě větší relaxace, než je Way of the Hunter. A snažím se samozřejmě plnit nějaký ty úkoly, které tady jsou, jo, takže už jsem něco málo splnil, ale jináč jako tady mám toho spoustu nesplněných, mám tak asi třetinu úkolů zatím splněnou. Hele, tady máme nějakým... bychom něčím mohli začít, jo, teďka koukám, mám tady ulovit, jo, bohužel anglická terminologie a názvy ryb mi vůbec nic neříkají, takže já se omlouvám za to, že prostě nevím, co je, jaká ryba zač. Každopádně čeština v této hře není. Josefa druhýho taky zdravím, vítej, doufám, že se to tam ukazuje v tom, jo, ukazuje se tam ten chat, dobrý, já jsem to tady tak nějak narychlo nastavoval. Takže pro mě ta angličtina je trošku problém, protože anglicky normálně neumím, sice jako něco dokážu pochopit z toho textu, ale jako nedomluvím se anglicky. Čeština je tu trošku jako na škodu, že tu není, ale bohužel není, když třeba Call of the Wild, The Hunter, ten to má, že jo, tak tady teda ne, bohužel vývojáři to neudělali. No ale každopádně máme tady ulovit teda nějakou stříbrnou bluegill rybu, takže tu bychom si mohli zkusit ulovit, já už jsem si vlastně snažil ulovit, myslím, já jsem si ji snažil ulovit už včera, jenomže jsem ji neulovil, protože ona se má lovit ve dne a já jsem tam byl zrovna v noci. Tak. Hele, můžeme mrknout na mapu, já teďka ani nebudu nic kupovat, já už tady mám docela dost toho prolezlýho, ještě spoustu míst jsem nenavštívil. Musím tady teda té hře jako pochválit jednu věc a to je na to, že to rybářský simulátor, tak je tady spousta jako zajímavých různých zákoutí a lokací. Karle, vítej. Jo, že to je takový třeba oproti tomu Hunterovi, je to takový jako zajímavější, jo, to prostředí, to takový, máte tady různé opuštěné stavby a nějaký doly a takový, a to všechno navštíví, nebo nějaký přírodní památky, se třeba někam pojem podívat, jo, to ještě nevím, každopádně jako kam mě to posílá ten úkol, já to tady nemůžu nikde najít, člověče, já vím, že něco bylo, tadyhle jsem něco někde chytal, kde to tady, ty vole, jak to tady teďka, to by mělo někde ukázat na té mapě, kam mám mít, chytat tu rybu.
Ty vole, tak to nevím. Kde to je? Kterým směrem? On to tady vůbec neukazuje, aha. Dobrá, dobrá. Tak počkej, ještě by se to dalo zjistit podle toho... Podle tohohle z toho. Jo, to je tenhle ten úkol a tohle to je podle toho obrázku. Jo, to je... To je tadyhle, já už vím asi kde. To bude tadyhle, počkej. Teď nevím jestli, jo, tadyhle, myslím tady na, ne, tadyhle, počkej, to bude. Tadyhle by to mělo být. Tak jde na to. No a prostě má to takovou tu zajímavou atmosféru, sem přijdete, tady prostě ta nějaká opuštěná továrna, nebo nějaký ten důl. Teď to tady všude vrže, tyhle, ty plechy a takový. Toto mě prostě hrozně chybí na Way of the Hunter, že tady si s tím tolik nevyhráli. Tady jako prostě to prostředí bude zajímavější, i pokud jako jste takový ten turista jako já, tak tady můžete prostě prozkoumávat tyhle ty pozůstatky nějaké lidské činnosti z dřívejška. Konečně hra tvého gusta, jo? Hele, tak to jsem rád, že jsi dorazil, protože já o rybaření vím úplně kulový. Takže mě budeš aspoň radit. Ale ono, hele, takhle, musíme si říct, nalejt si čistého vína, tahle hra není čistě simulátor, je to hra spíš taková arkáda, než jakoby nějaký rybářský simulátor, ale já to nedokážu prostě zhodnotit, protože o rybaření vím úplný hovno, s prominutím. Takže, je Sailore, vítej. Takže jako já vám tady k tomu prostě nedokážu říct, jestli to je autentický nebo ne, jo. Tak já si myslím, že to je tohle místo, kam se mám vypravit, ale vůbec mě to neukazuje tu značku, to je divný. Každopádně tady mám... Počkej, ne. Počkej, já se ještě mrknu tady na tu mapu, no mi to totiž mělo ukázat tu značku. A mi to tady furt neukazuje, to je nějaký divný. Dal jsem si ten úkol vůbec aktivovat. No ale jsem na tom místě. Jsem přímo tady na tom mole, hele, tak tady by to mělo být, tady bych ji měl chytit, podle mě. Libore, vítej, vítej. No jasně, že, ale tak víš co, tak tahle ta hra, jak jsem říkal, je to arkáda, jako nahodíš udici a prostě za chvíli máš rybu, že jo, v reálu čekáš několik hodin, než něco chytíš, to je mi úplně jasný. Takže tady jako, a vůbec se nepřišel na to, jestli má nějaký vliv, jestli kolem té vody chodíte, běháte, dupete, jestli ty ryby to může nějak vyplašit, vůbec netuším. Tak, ale musíme se podívat, co to je za rybu. Já tady mám takovou nějakou knížku, teď to byla, myslím, tady, to je ona, tahleta. A já ji mám ulovit jako stříbrnou, jo, to znamená, že zatím se mě podařilo ulovit jako nejvyšší, jako bronzovou. Koukám, není mi jasná jedna věc tady v té hře a to jsou velikosti háčku versus ryby. Je mi jasný, že čím větší ryba, tím jako větší háček je potřeba, ale z nějakého záhadného důvodu mi prostě není jasný, jak to funguje, protože třeba tady ta ryba, koukám, že má v bronzové jako velikosti 0,36 kg, to není moc velká ryba asi. Takže, hele, já si tady můžu takhle, to jsem udělal blbě, tady si můžu vytáhnout ten svůj prut a můžu si tady změnit háček. Čím vyšší číslo, tím menší háček, to je taky taková zajímavost tady, ale já bych tam třeba zkusil ten osmičku a teď nevím, na co se to chytá, kurňa. To jsem se nepodíval, a tam dám třeba ty ikry, teďka já se jenom mrknu, co to tam píše ještě. Jo, Bloodworm, Redworm a Hotdog. Hele, ty mě neotravuj, Liško. Ty si jdi někde lehnout. Takže počkej, dáme tam sválně, to je taky, tady máte napsaný prostě, ale, tady máte napsaný jako na co to můžete chytat, ale ve skutečnosti, když si rozkliknete ty informace o té rybě, tak ono toho tam je napsaného podstatně víc, co, jako na co reaguje, tam jsou taková první tři teda. Která z toho ale je dobrá, to je těžko říct. Hele, nech toho, Liško. Myslíš desítku háček, že ta osmička je pořád moc velká, ale já mám ulovit, a to mě právě není jasný, jestli ta velikost toho háčku je daná jakoby tím druhem ryby, ale je mi jasný, že ta ryba, ten jeden druh, když mám ulovit prostě, když bude bronzová a když bude, já nevím, zlatá, tak bude asi větší ta zlatá, že jo. Takže mám už jako myslet dopředu s tím, že
třeba na bronzovou stačí desítka háček, ale když chci prostě ulovit tu stejnou rybu, ale prostě jako zlatou třeba nebo stříbrnou, tak mám dát větší háček, to mě právě není jasný. Tomáši, vítej taky. Na malé ryby malý háček, to je mi jasný, ale já musím ulovit teďka prostě tu stříbrnou, že jo. Dobře, tak dáme desítku háček. Dáme tam toho červa nebo tu žížalu, počkej, jak já to udělám, se tady na to nemůžu furt zvyknout. Zas tak dlouho to nehraju. Takže desítku háček, dáme tam teda tu žížalu, jo, tu tam nedám teďka, aha. Tak tam dám akorát tady to teda. Tady tu umělou žíželu, nebo toho červa červenýho, protože ten tam myslím byl psaný taky. A ještě se to dalo chytat, co to tam ještě bylo? Ještě něco tam bylo psaný, jo, ten hot dog. Tak počkej, tak zkusíme hot dog. Takže jestli to chápu správně, takže prostě máme tady nějaký druhý ryb. Ty mají nějaký jako... nějaký standardní velikosti. Každý druh prostě má vymezený asi nějaký rozsah těch velikostí háčků, na které můžete ulovit. Ale ten háček, když tam prostě dám třeba tu desítku, tak na tu desítku můžu chytit jak bronzovou tuhle rybu, tak ji můžu chytit i třeba zlatou, jo? Není to prostě daný tím, že ta zlatá bude větší a bude potřeba větší háček. No já jsem lovil normálně třeba už i na trojku, ale to jsou zase jiný ryby, no. Tak počkej, takže nahodíme udičku a jdeme na to. Já teda jinak mimochodem lovím zatím, nebo lovím, chytám ryby zatím jenom tady na ten splávek. To mi taky není ještě jasná jedna věc, to byste mě mohli poradit, jaký rozdíl je v těch splávcích. Protože máte tam na výběr několik druhů, různě barevných. Ale já furt lovím tady, nebo chytám tady na ten základní a chytá se mě na to v podstatě úplně všechno. Hele, už jde. Chvilka napětí. Hned si to přečtu v tom chatu. Hele, přestaň tam to očuchávat. No, konečně. A pojď ke mně, pojď. Tyhle, ta byla úplně jednoduchá. No ale není to ta, kterou chci ulovit. Ale je to zlaťák, to je dobrý, hele, takže mám další zlaťák do sbírky. Bezva. Já právě nevím, jestli ten splávek má nějaký jako význam, víš. Nahodíme to trošku dál. Uvidíme, jestli to bude třeba lepší. Jestli tam prostě třeba, nevím, některé ryby třeba preferují jiné barvy, nevím, jo. Ale zatím mě přišlo, že na to chytám na ten základní úplně všechno. I diamanta na desítku. Dobrý, tak jo, tak to asi bude tak, jak jsem si to myslel. Že opravdu každý druh ryb má... A už tam je nějaká. Že každý ten druh ryby prostě má vymezený nějaký háčky. Nějaký ty velikosti, na které můžete chytat. A je jedno, jestli to je prostě silver, bronz nebo gold. No já si myslím, že jako tu rybu zajímá hlavně to, co visí na háčku. Pak je tady ještě jedna věc, která mi není úplně jasná a zatím jsem jako nevypozoroval nějaký jako velký rozdíl, jestli to udělám tak či ona. Tak co to je, to ona? Jo, ale to je bronzová, vidíš, takže já bych potřeboval ale stříbrnou. Takže dá se chytat na ten hotdog. Super. Tadyhle, hele, vpravo na obrazovce můžu dávat jako hloubku, kam ten háček, jak má být hluboko od toho splávku. Já tam nechávám vždycky standardně těch 0,2 metrů a přijde mně, že to je úplně jedno. Ale je to taková příjemná relaxace, já si vždycky takhle jdu, hele jo, prostě nahodím si to, chytnu pár ryb, pak zase pojdu kousek dál, pak jdu prozkoumat nějaký zajímavý místa, kde jsem nebyl, třeba podívat se, sbírat nějaký ty sběratelský předměty. Hele, je to fajn hra, jako. Je to sice arkáda, jako se simulátorem to asi... nebo se skutečným rybolovem to asi nemá nic moc společného, ale proč ne, já k tomu přistupuju prostě jako hráč ke hře. Rozhoduje o čas, hloubka a mělo by i počasí. Sakra Liško, ale ty teda otravuješ, to je hrozný dneska. Myslíš, to mě taky napadlo, že větší ryby budou hlouběc, no, že budou blíž ke dnu. Čím těžší větší ryba, tím hlouběji zbude. Jo, Lukáši, vítej.
Tady se to nějako nechytá. To vytáhnem. Nejsem zas tak trpělivý rybář, abych tady čekal. Hodím to tajle třeba někde. Ono se něco dřív nebo později chytne. Já jsem taky vypozoroval, oni u těch ryb tam je napsaný třeba, že některá preferuje, že je víc u břehu, některý třeba, že tam preferují větší hloubky a takový, jo, takže tam potom asi je taky dobrý vědět, kam ten prut jako nasměrovat, no. Je tam. Ale sisu nezlo. 0,6, jo. Zkusíme to, ale teď jsem něco chytil, tak pojď. Ale jako pokud se říkám, chcete odreagovat, pokud nehledáte nějaký simulátor, tak je to fajn hra. Můžu jedině doporučit. Já teda zatím mluvím jenom tady na té základní mapě, ale máte ve hře už vlastně 4 rezervace. To byla tahle ta ryba, tak to není ta, kterou chci, ale nevadí. Ta byla stříbrná, vidíš to zrovna. Ale nebyl to ten správný druh. Tak já tam dám 0,6. A nahodím to třeba sem. Uvidíme, co se chytne. Takže máte tady 4 rezervace, je tady ta Amerika, ta je moc pěkná. Pak je tady Norsko, tam jsem vůbec ještě nebyl a tam se hrozně těším. Pak je tady Španělsko, to mě moc neláká, ale určitě bych se tam taky podíval. A pak je tady nově Afrika. Ne, ne, zvěř tu není, vůbec tu nic není, spíš slyšíš zvířata z dálky různě jako, ale nejsou tady zvířata jako, jenom ryby. To jsou takový malý rybičky, jo, to co teďka chytám, a to už jsem tady chytal fakt jako pěkný ryby, velký. Takový nějaký, já nevím, co to je, nějaký štiky, nebo nevím, co to je, já se v těch rybách nevyznám, ryby nic moc neříkaj. Tohle, co lovím, to je nic, jo. Ty je bronzová zase. No to já nevím, jestli tady ulovím teda, hele, tak já víš, co zkusím teda, já zkusím změnit velikost háčku. To jsme možná mohli teda. A zkusím teda tam hodit... Dám tam třeba, no tady mám všechny velikosti, jak tam zkusíme osmičku? Nevím, jestli ta ryba víc preferuje hot dog nebo toho červa. Počkej, mohli bychom tu žížalu? Ne, nemůžem. Ta je až od určité velikosti háčku. Hele, nedá se preparovat. Čeče, to mě trošku... To je trošku nedomyšlený, no. To je trošku nedomyšlený, protože... Když člověk uloví... Můžeš si udělat fotku? To je jako fajn. Můžeš si to různě otáčet a takový. Počkej, až ulovím nějakou pěknou velkou rybu, jo, ale... Ale preparovat ne, nebo vystavovat, to nejde. To jsem na to nepřišel. Dokonce tady nejde ani přetáčet čas, což je dost zásadní problém, protože některé ryby jsou víc aktivní v noci. A když se chcete zrovna vydat na nějakou rybu, která je aktivní v noci, tak jako nemít možnosti přetočit čas je docela průšvih. Ty, ale já mám taky tušení, že mě tady pršelo. Teda nechci kecat, ale mně se zdá, že tu pršelo. Ty uha, pojď tak skáčet, jo, ale to není ryba, kterou lovím teďka zrovna. Tady na to se už asi nic nechytne, a ty malý to fakt chce. Tady by, škoda, je tam jedna věc, která mě vadí, je tam ta encyklopedie. Máte tam nějaký stručný popis k té rybě, ale není tam napsaný, jak je třeba doporučená velikost háčku na takovou rybu, na ten druh. Hele, už se něco chytá. Co tam je? Já bych samozřejmě mohl jít zkoušet rybařit někam jinam, ale tady je problém, že já to musím ulovit tady zrovna tu rybu, takže jsem zvědavý, co to bude za rybu. Trošku se jí nechce z vody. Tu ať tam hopsa. Jo, takže co to byla, jo, sil, ale vidíš, na to jsem, tuhletu už jsem jednou chytnul, i na tu desítku háček. Takže je tam nějaký rozptyl, na co se chytají ty druhy ryb asi, no. Je tady větší sledovanost? Já nevím, hele, já jsem se nekoukal a tady to nevidím. Kolik tam je lidí? Mě tak napište, tak ze zvědavosti. Tak počkej, já tam teda zkusím zase tu hloubku dát jinou. Hodíme to trošku dál. Tak je to něco novýho. 22 lidí, tak to děkuju pěkně. Já jsem, bývale bych začal už ve 3, jenomže já jsem neměl čas, no. Já jsem tady měl nějaký zařizování. Takže jsem to bohužel musel odsunout až na půl pátou.
Ale jako líbí se mě to, hele. Nečekal jsem, že by mě takováhle hra někdy bavila, ale baví mě to docela. Ale říkám, nedá se jenom to hrát tím stylem, že budete rybařit. Prostě musíte taky dělat něco jiného a já teda hodně se zaměřuju na průzkum mapy a hledání těch sběratelských předmětů a tak podobně, což je někdy jako nuda, ale určitě se půjdem někam podívat, kde jsem nebyl. Jsou tady moc hezký lokace teda. Jako to teda musím pochválit opravdu znovu ty vývojáře, že tady opravdu jsou ty lokace moc pěkný. Není to třeba tak hezký graficky, ale nápaditost těm vývojářům rozhodně nechyběla. Tady opravdu vidím třeba, že Way of the Hunter má co dohánět, no. Jste tady měli takovéhle opuštěné městečko, jako tady přede mnou, to tam nikde ve Way of the Hunter nenajdete. No ale já, jo, hele, zkusíme taky změnit návnadu, to je samozřejmě taky jedna z možností, no, tady se nic nechytá. Já jak se tak minutu nic nechytne, tak to vytahuju, protože tady v té hře jsem vypozoroval, že jak se něco do minuty nechytne, tak to většinou už nic jako nechytíte. Počkej, tak tam zkusíme dát teda nějakou jinou, já bych tam mohl zkusit ještě toho červa teda, ale počkej, jo. No, dáme tam schválně, zkusíme tady toho červa. Jo, jako, hele, můžete si tady sednout na loď, normálně po těch jezerech a řekách jezdit na lodičce, taky super. Dokonce tady můžete i auto, to jsem ani neskoušel, všude chodím pěšky. Jako ten čas, to jsem nepochopil teda, jako, protože čas tady běží, že jo, normálně. Vždycky, když skočíte do hry, tak začnete takhle, já nevím, kolik je zrovna. No, tak začínáte někdy třeba ve 2 hodiny odpoledne. A pak vždycky musíte čekat, než jako setmí a můžete jít lovit ty ryby, co jsou aktivní v noci. To mě trošku zarazilo. Přitom, jako tady není žádná chata, no. Že byste vlezli do chaty a měli se tam tu postel, jako třeba mají v tom Call of the Wild, v tom loveckým, že jo. Tady prostě není, no. Nevím, proč to takhle neudělali nějak, aby se ten čas dal trošku přetáčet. No ten čas samozřejmě běží zrychleně, ale i tak to chvilku trvá, třeba 2 hodiny reálného času, než se začne stmívat. Jo, já půjdu lovit nějakou rybu, která je aktivní v noci a budu tady 2 hodiny někde běhat po mapě, než se k tomu dostanu. To jako není úplně dobrý. Tak hele, záběr pod hladinou, to jsem tady jako neviděl, no. Třeba to tady jde, ale nevím jak na to, hele, zase to tady nemám tak moc nahraný. Tady na to se nic nechytá, ještě možná je problém v tom háčku. Tak já zkusím ty ikry. Já teda ještě nevím, já jsem se nepodíval, co k té rybě píšou. Kikinku, vítej. Možná, že bychom se ještě měli podívat. Já vím jenom, že je aktivní jako ve dne, takže bych měla být aktivní teďka v tuhle dobu. Ale jestli to, jestli... Tam ještě není třeba to, že je někde u břehu nebo tak, už se něco chytá, pozor. 24 lidí, no tak to děkuju pěkně za sledovanost. Ono tady moc dlouho nevydržíte, jak vás znám, ale i tak. Tak, pojď rybko, pojď. A teď vás rybky ňamky zbaštím. Jo. Pojď. Tak podíváme se, kde pak je. Tu ještě někde hluboko. Tamhle už ji vidím. Pojď. Jo, nějaký tušení, že to není ta ryba, kterou chci. Já půjdu chytám tady tu zelenou sunfish, tyhle. Něco dělám špatně. Tak asi změníme ten háček, zase zpátky na tu, anebo zkusit, no. Počkej, co tady k tomu píšou, jo? Tady to mají taky trošku nevychytaný. Takže je to jumper, ráda skáče z vody a miluje sluníčko, takže znamená to, že bude asi ve dne aktivní a hlavně bude někde jako těsně pod hladinou, bych typoval. Takže schválně, počkej, dáme tam ten háček jiný, ještě zpátky tu desítku. Zkusíme tam toho červa, jestli se nechytne. Menší háček to by mohlo třeba lákat, ne? Ne, nic takového tady není.
Hele, už tam plave k tomu. Pojď, rybko, pojď. Ale kurněj jsem se teďka nechal. No, to jsem udělal moc brzo. To se mě občas stává, no. Tak počkej, já to vytáhnu. No, píšou tam návnadu, ale nepíšou tam třeba velikost háčku, což je trošku škoda. Dá se to hrát i online. Můžete to hrát tak jako stylem multiplayer, že prostě si děláte to svoje a na mapě jsou ostatní hráči, ale já to mám vypnutý a jsem radši na mapě sám. Ale můžete to takhle jako hrát, dá se to. Samozřejmě je to o trpělivosti, ale tohle to je hra arkádová, takže tady prostě jak minutu nic nechytnete, tak většinou je někde nějaká chyba. A nebo to chce prostě hodit někam jinam. Já totiž nevím, jestli tady funguje něco jako lovecký tlak, jo? Jestli prostě někde na nějakém místě moc dlouho jako chytáte, jestli ty ryby se tomu místu nezačnou vyhejbat. Je tady všechno. Jsou tady jezera, jsou tady řeky. Je to velká mapa, opravdu velká, ještě nemám ani prochozenou. Jsou tady horské jezera, vodopády, tyjo. Nějaký sirný jezera, tyjo. A fakt pěkný, jako jeskyně tu jsou. Fakt, jako máte tady spoustu věcí, co můžete to prozkoumávat, nebo kde chytat ryby. Ne, já mám dneska štěstí jenom tady na tyhle ty ryby, no, takže bohužel. Vláčení. Hele, to je jedna věc, kterou vám tady právě ještě neřeknu, poněvadž vy tady máte několik druhů jakoby způsobu rybaření. Já používám jenom tadyhle ten splávek teďka, ale máte tady asi 4 druhy jako způsobu rybaření. Jo, ale teď vám to tady asi neukážu nikde, protože to tady nikde není a tady to... Je, děkuju za odběr, Romane. Je tady, jsou tady 4 způsoby rybaření, ale já se v tom nevyznám, já neznám prostě ty rozdíly mezi tím, jo. Vím, že můžete nahodit splávek a nechat to padat tím s tím závažíčkem dolů až ke dnu, to tady je, pak asi to vláčení, jak jste tady zmiňoval, a ještě něco tam je, no. Tohle to, co je, to, co já uplatňuji, tak je nějaký ten spinning, nebo jak oni to tady mají pojmenovaný. Tady koukám, plave spousta ryb takhle kolem. Já bych to tam nahodil, tyjo, jedině bych to, no to je jedno, hele, já to zkusím, dáme tam půl metru, že to jednou zkusím, a když tak půjdu, já nevím, tyjo, kam, když tak budem, zkusíme plnit něco jiného, no. Já tenhle úkol asi nesplním. Ale je zajímavý, když tuhle tu rybu, konkrétní tenhle ten druh, se dá chytat i na tu žížalu. Ale žížalu můžu dát na háček, který je třeba, já nevím, až v velikosti 6. Jo, až od té 6. velikosti. Takže teoreticky by se ta ryba, tenhle ten konkrétní druh, měl nechat chytit i na větší háček. Když to tam píše, že to můžu chytat na žížalu. Hele, je tady něco, tuhle jsem na to včera narazil. Tohleto jsou ryby, které tady můžeš chytat. A tohleto jsou nějaké legendární ryby, které tady můžeš najít. A tohleto jsou poslední chycené ryby, jo. To jsou poslední ryby, které jsem chytil. Počkej, tohleto je, to jsou nějaké mince, co tady sbíráte, figurky, to nevím co, to jsou nějaké předměty a nějaké dokumenty, které můžete sbírat, ale tady ti to vypisuje, tady jak máš ten účet, tam máš peníze, reputaci, tak tady máš jako kolik schytil třeba těch zlaťáků, jo. Počítají se zlaťáci, diamanti a pak tohleto bylo asi ty legendární ryby. Stříbrný a bronzový ti se ti tady nikde nezapisujou, ale jako prohlídnout si to tady asi nemůžeš, no. To je trošku nedomyšlený, no. To jako bych chtělo ještě vylepšit. Ale ona, ta hra není zas tak stará. Ona vyšla nějako společně s tím Way of the Hunter, to je rok 22. A hodně jako na té hře asi pracujou, takže spousta věcí se tady ještě může asi nějakým způsobem změnit. Lukáši, vítejte. Takže tady asi nic.
Takže tak já tam ještě zkusím, co bychom tam mohli ještě zkusit dát. Jako hele, já můžu chytit třeba něco většího, pojďme zkusit něco většího, jen tak z legrace. Si odpočnem tady od chytání téhle tej konkrétní ryby. Já třeba vemu... hodně chytám na ten háček pětkovej. Ačkej, kde pak mám pětkovej háček? Tam. A hodně na tady tu rybu, nebo na tady tu, já nevím co, taká... Jak říkal Krobot, miňonka, tyjo. Sválně si něco chytíme. Něco pěknýho, velkýho. Ono taky, ale samozřejmě... každý to jezero, nebo každá ta lokace má třeba jinou populaci ryb, jo. Některý ryby preferují prostě jiný oblasti. Ale hnedka se něco chytlo. Tady na tu návnadu ryby toho člověk chytne nejvíc. Jsem tak jako taková moje osvědčená návnada, ta rybka, no. Už je něco těžšího, bych řekl. Ale ne o moc. Zvedali, co to bude nějaká štika nebo něco. Nechce se jí moc. Ne, to není štika. Ale je to něco většího. Ale zas o tolik velká není, no. Co to je za rybu, hele? Dokážete to někdo vyluštit z té angličtiny? To je, jako, to je jediný největší, jako, největší vada na kráse té hry, že nemá tu češtinu. Každopádně si tady pak můžete takhle různě otáčet, jo, udělat si fotečku. To je jako pěkný. Ta ryba vypadá pěkně, jako, ty ryby vypadají docela, bych řekl, autenticky. Ty jo, a teď mě to ještě přeložte někdo ze slovenštiny do češtiny. Hele, já teďka jsem tady na tohle místo vázaný tím úkolem. Já kdybych tady nemusel lovit, tak půjdu lovit někam jinam, jako. Ale já jsem tady vázaný tím úkolem, takže já se snažím chytit tu jednu konkrétní rybu. Já ještě zkusím teda ještě něco chytit, ale... potřebuji nějak vyzrát na tu bluegill. Okounek, aha. Je, Krobote, vítej. Jsi mě navnadil tady na tu hru. Tady díky Krobotovi o té hře vůbec vím, jako no, nebo respektive... když už ji před lety prezentoval jako novou. To jsem si tehdy ještě říkal, že to bude nuda. Ale teďka díky tomu, jak to bylo na tom epiku, tyhle, tak jsem tomu dal šanci a... no, jako mě to chytlo, no. Že jsem třeba neskoušel chytat něco na tu jedničku háček, tyjo, to je ten největší háček, co tady můžete mít asi. 28 lidí, ale to je od vás hezký. A když se tu hraje něco akčnějšího, jako Way of the Hunter, to jo, tak kde jste lidi? No jako ta čeština by byla fakt hrozně fajn, ta by byla... to by hodně pomohlo té hře, si myslím tady. Protože ne každý umí anglicky, no. Mně to jako nevadí, já se zapamatuju ty anglické názvy, ale... ale jako pro spoustu lidí by bylo asi dobré, kdyby tam měli ty české názvy těch ryb. A jsou tam věci, které by si člověk rád přečet, třeba o těch rybách, ale prostě v té angličtině si to jako nepřečtu, no. Tak je tady asi nic. Ale ne, já potřebuji chytit tu bluegill a já fakt nevím, jak na ní, tyjo, potvoru jednu. No chytil jsem jednu na ten, ona bude asi vzácnější tady asi, ono to nevypadá, že by tady byla nějak jako vyloženě asi rozšířená tady na tomhle místě. Dáme tam teda zpátky desítku háček. No já tam zkusím ty ikry teda, no ale... si to pomůže. Jo Petře, vítej, já jsem rád, že se přijdete podívat třeba jenom na chvilku. Tady je to takový pohodový vždycky, takže hele, už jde nějaká rybka. Už tomu plave, to se vždycky líbí, jenom nahodíte a už hnedka plave k tomu. Pěkně si to očuchej, rybko. No, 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 to je doba, než se na to chytne. Tak, tyhle, kéž by to byla ta, kterou potřebuju do toho úkolu.
Je dost možný, že některý... Bronzová. Já potřebuju stříbrnou. Mě furt něco říká, že bych si tam měl nahodit větší háček. No. Ale dá se chytit i na ty krytera. Tak to je dobrý. No takže, není to nic jednoduchýho, když vás úkol pošle chytit nějakou konkrétní rybu. Proč větší háček? Protože ta zlata, teda respektive ta stříbrná bude asi větší, ne? O něco, ta ryba. Nebo co se hodnotí tady na, hele, už se něco chytá. Co se hodnotí, jakoby, na těch rybách? Asi velikost, ne? Tak, hele, jsem zvědavý, co jsem to chytil. Myslím, že to je podle... Já právě nevím, no. Asi suno, nezlob. Tak co myslíte, bude to ta pravá? Jo, smůla. Ne, já jsem tady chytal některé ryby, tady třeba zrovna ta green sunfish, chytal jsem je jak na desítkovej háček jako teďka, tak jsem chytal i na osmičkovej. Tak, nic, pustíme to. Já nevím teda, jestli tady není jako pravidlo z vodka, že když máte za úkol chytit něco konkrétního, tak to za boha nemůžete chytit. Samozřejmě, když to nepotřebujete, tak ty ryby chytáte každou chvíli. Možná, že to tady bude taky takhle fungovat v té hře. Hele, někdo mě tady doporučoval ještě na začátku streamu jiný nějaký rybářský simulátor, to je ten Russian Fishing 4. Vůbec nevím, co to je za hru, životě jsem o ní neslyšel. Ale vím, že existuje nějaká rybářská hra, ta se jmenuje Planet Fishing, je to zadarmo, myslím, dokonce hra, ale je to prostě klasický takovýto free to play, že musíte chytat do zblbnutí, abyste si vydělali na cestu na nějakou další loveckou oblast, nebo nějaký rybářskou oblast. To je taky zdarma, jo? Aha. Hele, já nejsem rybář, takže já ocením spíš takovouhle, hele, už se tam, ne, to jsem nezdál. Já spíš ocením takovouhle nějakou arkádovější záležitost, jo? Jestli to je nějaký moc hardcore simulátor, tak si myslím, že to asi nebude úplně pro mě. Protože říkám, já o rybaření nevím nic. Já jsem prostě hráč, který k tomu přistupuje jako ke hře a o rybaření nevím nic prostě. V tom mě právě přijde lepší tato hra, ta tě jako nenutí vyloženě nějako tady do zblbnutí chytat ty ryby. Dá se tady zoomovat na ten splávek, no, takhle F-kem, hele, už tomu plave, hele, koukejte, už plave. Už plave, teď ty to očuchá. Myslím si, že to ale není ta, kterou chci, no, ale to je jedno. Tak, očuchej si to. A pojď. Pojď, ukaž se, rybko. Ty mě dáváte zabrat s těma úkolama, tyjo, ale... No, tyjo, pojď, tyjo, si krásně hopsáš venku. Váka malá. Zase, tyjo, ale vidíš, zrovna kdybych měl ulovit tu green sunfish, tyjo, tak už mám bronzovou i stříbrnou, dokonce i zlatou jsem tam měl. Já zkusím teda změnit o číslo háček, schválně, jestli se to nějako neprojeví. Ale asi ne, no, ale zatím jsem teda chytil ty bluegill akorát dvě a obě byly bronzový. Tak dáme devítku. Nechám tam ty ikry. Uvidíme, co z toho vzejde nebo nevzejde. Tam je právě chybí, že by tam jako, jak máte ty informace o těch rybách, že by tam mělo být napsané, na jaký háčky máte chytat. To tady strašně chybí. Právě no, jak tady Krobot píše, ale říkám, to by bylo dobrý, říkám, kdyby to tam bylo napsaný nějaký doporučený rozsah velikosti háčku, který máte na daný druh ryby použít.
To tam hrozně chybí, jako tohleto. Takovýhle informace základní. Pro lidi, kteří o tom rybaření nevědějí nic, jako já, že jo. Tak, pojď rybko, pojď, pojď. Už mám pro tebe místo v akváriu. Ne, to se mně líbí tady na té hře taky, že jako na rozdíl od Huntera, tady ty ryby prostě chytáte a zase je vypouštíte zpátky. Tyhle, tam plave nějaká štika. Vidíš, a je to taky tak green sunfish a... nebo sunfish. A je to chycený na háček o třídu větší. Tak já asi nechytím, tyhle, tu bluegill. Nevím, co by mohlo ještě chutnat. Poraďte, teď je každá rada drahá. Ty, ale mně se zdá, že na ten menší háček větší rybu nechytím. Ty, oni pak to vidím, jako jak mám nahozený, tak oni kolem plavou a absolutně je to nezajímá. I když by to třeba byla ryba, kterou by to mělo zajímat. Co ještě bych mohl změnit? Ještě tu hloubku bych mohl změnit. Víš, teďka o to nějak nejeví zájem, možná jsem to měl hodit někam jinam. A co tohle ta ryba, co tam plave, tyjo? To jako nezajímá. Asi to zrovna nevoní, tyjo, tyhle ty ikry. Teď to je úplně jedno. No, tak jdem, zkusíme tam nějakou jinou hloubku. Ale zkusíme tam třeba metr. Tady bude určitě hloubka víc jak metr. Tak si suno zlobíš. Jo, jo, ale Tomáši, to by mohlo, no. To by mohlo. Vy jste takhle občas tam chytili nějaký kastrol nebo něco vyhozenýho. I na šestkový háček schytil 15-kilovýho kapra, jo. No, ten ponor tam určitě bude hrát roli, no, ale teď je otázka, jestli pro tenhle ten jeden konkrétní druh ryby. Mají tam tady, že má ráda sluníčko, to znamená, že musím předpokládat, že bude asi spíš někde u hladiny, ne? Hele, já jsem všechno teďka, co jsem tady chytal, tak jsem většinou chytal na ty 0,2 metru, co tam je nastavený základu. A všechny úkoly, co jsem doteď plnil, tak jsem plnil tady takhle tímhletím způsobem a šlo to. Jako ale chápu, že to asi nějaký význam má, ale jak říkám, já o rybaření nevím nic, jo. Tady třeba vidíš, teďka se třeba na to nechytá vůbec nic. Můžu zkusit, já takhle občas dělám, že to třeba takhle jako přitáhnu, aby to bylo třeba blíž k břehu. Uvidíme, jestli třeba to nezabere, ale ten metr to už asi moc. Takže to jsem si na úvod asi nevybral úplně dobrý úkol. Koukám. No, ono to tady právě je rozlišený. Tím, jak si zvyšuješ úroveň, protože sbíráš nějaké zkušenosti, tak se ti odemyká lepší a lepší vybavení. Lepší vlasce, jo, lepší pruty. Je to tam prostě... každý ten prut má prostě nějakou sílu, ten vlasec má nějakou nosnost, i ten naviják má nějaký parametry a to všechno ovlivňuje to, jestli jsi schopný tu rybu vytáhnout nebo ne, a nebo jestli se ti to prostě přetrhne. Ale tohle není velká ryba, tyjo, to je malá ryba. Na tu devítku se asi bude opravdu blbě chytat. No, nejvíc jsem asi zatím tu bluegill fakt chytil jenom na tu desítku, no. Tak se nedá nic dělat, asi tam dám zpátky. Zatímco ta sunfish, ta se chytá, koukám, desítka, devítka, osmička, je to jedno, no. Takže tam, hele, dáme tam tu desítku, jak jste to říkali, no. Je to o tom, že ta ryba prostě je moc malá.
Tak, počkej, jak to tam dám? Já se tady přesto. Tak, 10 háček. Co by ještě mohlo chutnat? No ten hot dog, tyjo, to je taky chutná, ale... No zkusím ten hot dog ještě. Pre ještě jednou ten zvuk lišky. Pojď sem, Sisuno, udělej nějaký zvuk, ať tady jsou lidi spokojení. Nevím, no, tak jako to je jako fakt neukecám k tomu, aby zrovna vydala nějaký zvuk. Či já to zkusím nahodit takhle ke břehu někde, jen tak jako kousek. Uvidíme, jestli se k tomu nějaká ryba přičuchne. Co návrada je teda plaveb na hladině? Já nevím, jak tohleto, to ti neřeknu. Tady je, já lovím jenom s tím splávkem tady prostě, takže tam je to na háčku. Ty ostatní způsoby chytání ryb jsem zatím neskoušel. A to je možná ten problém. Hele, už tomu plave jedna. Ty vole, jsi mi viděl, jak tam plavala. Jo, je tam. Ale nějaká mrňka malá. To určitě nebude stříbrná, jako. Green sunfish. Já furt chytám tu sunfish, ty vole. Já prostě mám dneska smůlu. Nevím, jak ji mám chytit. Hele, jo, jo, krobote, já si to všechno vyzkouším, ale jako já jsem začínající rybář, tak začínám prostě tím nejjednodušším, co znám, že jo. Nějakým způsobem, to je tohle takový, asi bych řekl, nejrozšířenější způsob chytání ryb, ne? Prostě nahodit to a čekat, co se chytne. Hele, když to nepůjde, tak se na to vybudneme a půjdeme chytat něco jiného. Já tam mám nějaký další výzvy, jsem koukal. Akorát si budu muset asi doplnit zásoby návnat. Tady se evidentně asi už jim moc nechce. Hele, už jsem to tady vychytal. Tady už nic není. Já nevím, jestli kdybych zkusil třeba popojit někam jinam, jestli by se to počítalo do toho úkolu. Máte s tím někdo zkušenosti? Jak ono to teda jako... Jak velký území to zahrnuje, třeba když to je takhle. Ale teď k tomu něco jde. Pojď, rybko, pojď. Já prostě chytám tady akorát to. Cože mám, třeba mají zrovna zónu odpočinku. Ne, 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 ne. Ona má být aktivní ve dne. Úkol? Myslíš, tam je na to molo, že mám jít? Já nevím, jestli se to bude počítat tady do toho úkolu. Jo, protože, jo, teď tam ta značka je, předtím jsem mi tam nemohl za boha jako dostat tu značku, ale teď tam je. Musíme to teda změnit, no, asi jo. Doufám, že to bere tady tu celou zátoku teda. Já myslím, že dokud tu značku vidíte, tak se to počítá. Jak vám zmizí, tak si myslím, že už by se to nepočítalo. Hele, neskoušel jsem to popravdě. Co se stane, když nezaseknu? To jsem neskusil. Já jsem rád za každý úlovek, za každou rybu. Jo, ale jako ty výhledy jsou tady moc pěkný. Tak počkej, já to teda zkusím tady. Nahodím si to jen takhle krátce. A uvidíme, jestli se něco chytne. Ponor můžu změnit, to jo, tam to jde změnit, ale... To jsme zkoušeli a nějaký moc velký významný rozdíl, už tam je nějaká ryba u toho. Nějaký velký jako rozdíl to nebyl, ne? Ještě bych možná mohl zkusit... Jive, ne, nedám. Možná bych mohl ještě zkusit, jestli bych ji třeba nechytil z lodičky, tyjo. Jestli bych si neměl zajet třeba jako na větší hloubku. Tohle mě právě štve, že to v té hře jako není nějak popsaný, jak nejlíp na tu rybu vyzrát.
jakým správným vybavením je, jako máte největší šanci ulovit. Ne, to jak začnete pomalu tahat, tak ta ryba o to většinou ztratí zájem, to jsem zkoušel. To jsem viděl, že k tomu přišla, tak jsem to začal jako přitahovat k sobě, už tam je. A jak jsem to přitáhl moc to, tak o to ztratila zájem a šla pryč. Možná taky jak který druh, jo. Pojď, pojď, rybko, pojď. Aha, to je něco většího. Že by? Je, to jsem asi chtěl úplně, ale je to stříbrňák, no. Jenže já potřebuji jinou rybu. Čili, tak já zkusím ten, že já nevím, jak velký je rozdíl, nebo jak hodně to mám dát. Tady někde takhle hodím. Hele, asi máš pravdu, ale neviděl jsem, tady třeba zrovna u tohle toho způsobu lovení, chytání teda, mně přišlo, že to je jedno, jestli to přitahuju nebo ne. S tím možná bude souviset ty další způsoby chytání ryb. No ta voda vypadá hodně dobře. A počkejte, třeba u těch vodopádů. Tyhle, ne. Tak ještě změníme návnadu, ale to už fakt mě nenapadá, ale chytám to na tu správnou návnadu, jako. Hele, u těch vodopádů, když tam vidíte ty, jak ta voda prostě proudí tím proudem, to vypadá hodně dobře, jako tady třeba Way of the Hunter, ta voda tam, tyjo, to jako mají co dohánět, no. Tady jako ta voda, ale tak je to rybářský simulátor, je to hlavně o té vodě, že jo. To nahodně, ale to jsem nechtěl takhle, no to je jedno, už to nechám. No to jsme tady právě řešili, jestli v tom je nějaký rozdíl mezi těma splávkama. To je právě to, to je to, co vám ta hra neřekne. Jestli třeba nějaký lepší, jiný splávek by byl třeba na ně lepší. To je právě taky, to je ono, hele. Možná by bylo lepší použít nějaký jiný způsob lovu na tady tu konkrétní rybu. Jenže ono to tam není napsaný právě. Jaký máte použít způsob. Si to nějak dlouho očuchává. Já rád navnadím každýho na ty rybky. No, bluegill, to je ona, jenomže bronzová. Já vždycky chytím akorát tu bronzovou, ne stříbrnou. To je asi třetí za celou tu dobu, co tady chytám. Čiže to jsem hodil, jo, tak já to teď schválně hodím tamhle dál. Ta voda tady vypadá jako úžasně, no, tyjo, to se mi jako hrozně líbí, no. To jako já mám rád, tyjo, když takhle ve hře umě udělat dobře jako vodu. Já jsem na to ujetej. Proto mě to možná i tak jako baví, jako mě to zaujalo prostě, protože ta voda tady jako je udělaná moc pěkně. A je pravda, že v tom Hunterovi tam ta voda byla taky pěkně udělaná po nějaký té aktualizaci, co jsem takhle právě u Krobota viděl, jak to hraje, tak ta voda tam je moc pěkná. Tak, tohle to bude zase nějaký čudla malej, protože to nemá vůbec žádný odpor. Pojď, pojď, pojď. Třeba bych nějaký rychlonaviják, tyjo, byste tam mohli nějakým způsobem, tyjo, to trošku zrychlit, to navíjení. Tyjo, tak to byl nějaký opravdu prťavka malá. Tak to ne. To se ani nepočítá. Za to nemám ani peníze, tyjo, to byl nějaký, který jsem musel pustit. Tak počkej, dáme větší hloubku. To tady nahodím někde sem třeba. Hele, jako jo, no, je to asi hezká záliba, já bych asi v reálu na to neměl tu trpělivost sedět u té vody. Ono to je hezký si sednout k té vodě, čekat tam několik hodin, ale jako bych tam těch několik hodin asi nevydržel sedět.
Ale jako synovec nebo synovcové, co mám, tak to, tak ty jako do toho dělají a on to jako pěkný, no, pěkná záliba. Něco se tam chytala, výborně. Přijít na to, jak na ně, no, tyjo, jak, co ovlivňuje tu kvalitu té ryby, jak chytí tu správnou. Tak, pojď. Ale skoro vůbec neklade žádný odpor, tyhle ty ryby, to jsou nějaký bronzový akorát. Hele, to nevím, tady nic jako soukromýho není, tady je všechno prostě přístupný hned. Tam je to akorát ovlivněný tím vybavením, že prostě tím, jak si získáváš ty zkušenosti, tak se ti v obchodě odemykají lepší pruty, lepší navijáky a tak podobně. No, je to tam! Konečně! Stříbrná, výborně. Takže jsem ji chytil na toho červa a dával jsem to asi půl metru, tu hloubku. Tak super, takže máme za ní kolik... No, jsem si nevšiml, kolik jsem za ní dostal. No, hurá. Tak. Teď můžu prut v klidu uklidit a můžeme se zaměřit na nějaký další úkol. Jak jsem na tom vůbec s těma... Já si asi skočím do obchodu a dokoupím si nějaký... Ty... Ne, počkej, jak to udělám. Dokoupím si nějaký věci. Poněvadž budu potřebovat asi nějaký další návnady. To se mně líbí, hele, tady musíte za všechno platit. Ve Way of the Hunter máte náboje zadarmo, tady si aspoň musíte kupovat věci prostě k tomu. There's something in the way you walk. You want to buy some baits. I can tell. Tak, dej sem něco. Hele, tady máte, co se týče teda těch prutů, jo, tak tady máme ten spinning, ten používám já. Pak tady máte nějaký bite casting, nevím, co to je za způsob chytání ryb, ten jsem vůbec zatím neskoušel. Pak je tady feeder a pak je tady nějaký match, nevím, co to je. To vám k tomu nic neřeknu. Každopádně bude to určitě něco, jak jste tam zmiňovali, to vláčení a takový podobný. Máte tady spoustu různých věcí, které si můžete kupovat, ty pruty, že jo, máte tady ty navijáky, máte tady... Tohle to taky, hele, to mě ještě taky můžete někdo vysvětlit, jaký v tom je rozdíl. Máte tady různě barevný vlasce, ale já všude používám ten bílej, protože mně přijde, že ten je asi na to nejlepší. Ne, tady pak tady jsou nějaký černý, jaký v tom je rozdíl? Třeba já mám teďka tenhle, ten je na 9 kilo. A píše, že jako viditelnost je nízká, to znamená, že ta ryba ho nevidí asi. Ale nevím, co je to... Abrasion Resistance, to asi bude jako, že jak to dokáže vydržet asi když taháš tu rybu, ne? Takže já beru vždycky jenom ten bílej, ten černý má naopak tady to moderáte, to nevím vůbec co znamená. A tyhle ty barevný, hele, ty jsou viditelný až moc, no. Jo takhle, jakože na jiný druh vody by byla lepší jiná barva. No, tak to je dobrý, hele, tak to mě nenapadlo, ale já zatím teda všechno chytám tady na tyhle ty bílý vlasce a nějakým způsobem to jde. No, dále tady máte ty návnady, že jo? Tady máte tyhle ty různý návnady, těch tady jako secakra hodně, jo? Máte tady háčky, já mám teda koupený všech těch základních 10, ale pak tady jsou ještě nějaký 1,0, 2,0, 3,0, 4,0, ty budou ještě asi větší. Pak jsou tady ty návnady, jo, tadyhle jsou klasický ty návnady. Plováky, no, tohleto... Nevím, no, jestli v tom je nějaký rozdíl mezi těma plovákama, nebo s těma splávkama. Takže tady, kromě ceny, v nich nevidím, tady není žádný rozdíl prostě, akorát tam je jiná cena. Tak, pak jsou tady závažíčka. Tady jsou nějaký tyhle ty háčky, to nevím, to je na nějaký ten asi jiný způsob lovu, nebo jestli to je jako, to je už asi se závažíčkem asi předpokládám, háček přímo. A pak je tady nějaký, tohle to ani nevím co je, člověče. Nejsem rybář, nevím co to je. V ceně, no v ceně je rozdíl, to ano, to je jediná jako věc, kterou jsem si všimnul. Či já si doplním ty návnady, takže tady toho mám, tadyhle ten lunch meat si doplním. Mám aspoň
aspoň 30, dobře, tohle to necháme. Čili ikry bych mohl dokoupit aspoň 10. Tyhle ty červy dokoupím. Tyhle to je nejosvědčenější návnada. Ta rybka. Miňonka. A tady to jsem ještě vůbec neskoušel, hele, tyhle ty. To ani nevím, jestli... Třeba asi na něco ty ryby budou víc reagovat, no ale zatím jsem to neskoušel. Ber nejdražší, bude nejlepší, jo, jo. Jo, ale možná bych mohl, ty jo, počkej, kde to je? Na tom něco bude, no, ty jo, teď nevím, kde jsem to tady viděl. Jo, tadyhle. Za 300, jako jo, že by se na to chytali ryby úplně sami. A já si nechám zatím ten základní, já si myslím, že v tom velký rozdíl nebude. Tak jo, hele, takže to máme a... Čiže tady, jo, tady můžete na postavu si kupovat nějaký boty a rukavice. Nevím, jestli to na to má nějaký vliv, třeba že v rukavicích vám ten prut vydrží víc, to asi blbost, jo. Nějaký trička, kalhoty, tyjo, čepice, brejle. Pak tady máte nějaký vozidla, máte tady ty čluny a máte tady auta. No, tak to vůbec nekupuju. Nepotřebuju. Pak jsou tady nějaký lokální suvenýry, čověče. Tak si mohl koupit nějakou čapku. Ať nedostanu úžeh. Jo, tady moje skladiště, tam si ukládáte nějaký věci, které s sebou nemáte vatou. Není potřeba nějak řešit tohleto zatím. Tady pokecáme s šerifem. Nice to see you there, Buckaroo. I only have an open door policy because people forget to close it. To preparování ryb tam jako chybí, no. To je jako divný, no, že to nejde. Watch your step out there. Tak, počkej, asi kouknu, tady mám někde nějaký další úkoly. Mhm. Hele, tohle to bude, no to je u toho vodopádu, tam bychom se mohli podívat. Mám najít tuhle tu lokaci a pak tam bude nějaký úkol spojený s rybařením, takže to je úplně jasný. Hele, tak to dáme. Proto vím, kde je. Ten vodopád, ten je tadyhle. Čekej, kde to je? Tadyhle. To by mělo být tady někde. Jo, že by svítil ve tmě, to mě nenapadlo, člověče. Tak, tadyhle někde jsou ty vodopády. Jo, tadyhle ten hlavní vodopád. Počkej, já mám najít tu lokaci, to je... Počkej, to je tadyhle, to je někde na, takhle na břehu, koukám a je tam vidět zádu ten vodopád. No, to bude někde tadyhle takhle vlevo. Bude někde tady, hele, si myslím. Hm, to bude ono. To bude tady z té cesty focený. Nebo nevím teda. Někdy je to docela těžký najít, hele, ale... A tady je takhle taková travička pěkná a ty vodopády, to by tak nějak sedělo, ne? Bude tamhle až asi. Bude až tamhle na tom břehu. Vábničky na ryby, viď? To bude tady z toho kopečku, hele, já už to vidím. To bude tady odsud, podcený. Hm, to bude tady někde. Mám to. Takže máme ulovit Northern Pike. Aha, dobrý, hele, moment lidi, já se na chvilku odskočím. Zatím se kochejte vodopádem, já si tady něco musím uklidit.
Hele, být tady chatu, to by nebylo špatný, jo. Tak. Takže počkej, já se musím podívat na ten úkol. Oni chtějí stříbrnýho. Tak. Silver Norton Pike. Dobrý, takže to bude někde v těchto těch místech. A koukneme se, na co se dá chytit. Hlavně, jak ta ryba vůbec vypadá. Tadyhle, to je on. Jo, to je nějaká štika, ne? Poznávám to dobře. Hele, takže ryba, jo? Co k ní píšou? Agresivní, skokan. Tohle nejsem si jistý, co... Jo, last stand, jakože jako v poslední chvíli ještě zabere ze všech sil asi. Takže mě může se utrhnout z háčku. A miluje sluníčko. Což tady úplně sluníčko není, dobře, ale dá se chytat na... ty vole, kam jsem je ztratil, tady. Dá se chytat na swim bite, jerk bite a spinner bite. Aha, tak to toho vím teda. To toho vím. Hele, moc hezký lokace jsou tady, moc hezký. Jako zajímavosti, fakt pěkný, no. A je to třeba jako za mě udělaný mnohem jako zajímavý třeba než v tom Way of the Hunter. Což je jako paradox teda, protože tohle je hra hlavně o chytání ryb, takže se budete motat kolem té vody, ale tady je spousta zajímavých místeček. Tak, počkej, takže já mám teda swim bite, jerk bite a spinner bite, jo? To něco mám asi taky možná sebou takovýho. Já to zjistím. To asi nebude nic z tohohle, co? Ale já jsem ji musel chytit na něco, určitě na tu rybu tady. Tažená návnada, ale já na to nemám ten prut. Počkej, mě zajímalo, kde bude to místo, kde to mám chytat, jako bude to tady nikde neukazuje. Bude asi někde tady, to asi mám chytit. Já to zkusím nejdřív tady na to, ale budu muset asi, jak to je těžká ryba? Tam psali něco, člověče, o nějakých, kolik je to tam psali? Jsem se nepodíval, tyhle 5 kilo, to je dost. A tu už jsem chytil, ale stříbrnou. Sedmičku háček. Hele, já jsem to chytával, myslím... No, zkusíme teda tu sedmičku, dobře. Ale kurňa, to jsem nechtěl zavírat. Dáme sedmičku háček, ale já nevím, jestli to půjde chytit na to teda, na tuhle tu návnadu. No ono asi jo, ona ta ryba se dá chytit na všechno asi, ale... To tady teda nepíše vůbec, kde to mám chytat, ale to asi nevadí teda. Tohle mě jako trošku štve, že jako to tam nenapíše, no, jaký je háček doporučený, jaká velikost. To by dost usnadnilo, protože zatím jsem chytal ryby, ho hlavně jako pokus omyl. Hele, něco se tam hnedka chytá. Něco tam plavat k tomu, něco tam je. Tak pojď rybko, pojď. No, ta už klade větší odpor. Než tam ty čudly, co jsem tahal předtím. Tyhle, kam pluje? Někam do háje. To by mohl být on, ne? A to bude něco jinýho asi. Bych měl takový štěstí, že bych ho hnedka chytnul na poprvý. Pojď, blíž, pojď, pojď. Už je na suchu, ne? Dej mi ho. No fakt jo, tyjo, hele, máme to. Ale to je hezky. Takhle, jak si můžete pokochat tou rybičkou. Pěkný. No jasný, no, to by mohlo být dobrý. Ale já si myslím, že tady nic jako lovecký tlak není. Nebo že bys to tam vychytal a už by tam nic nebylo. Tak to byl jednoduchý úkol. Tak to se povedlo. To mě jako robot poradil moc dobrý ten, jako sedmičkový háček, hele. To je dobrý. Hnedka na poprvý. Jako ta příroda tady je fakt pěkná, no. Tyhle ty vodopády a tam nahoru můžete tam po těch lávkách chodit. Není to jenom čistě rybářský simulátor, no to je taky takový turistický simulátor. Mě zajímalo, jestli bych byl něco schopný chytit na ten háček velikosti 1. To jsem jako ještě neskoušel. Nejvíc, co jsem zkoušel chytat, tak na trojkový háček. A to už byly teda jako pořádný ryby, no. Ale na jedničku nevím, jestli se dá něco chytit. To jsem ještě neměl odvahu vyzkoušet.
Hele jo, a teďka se... Koukejte, to je to, co jsem říkal v tom Way of the Hunter, jak přijdete k vodopádu a nic neslyšíte. A tady jak se blížím, tak už slyším to hučení. Ono to tam možná není v tom streamu úplně tak dobře slyšet, jo, ale... Už je prostě slyšet ten vodopád takhle z dálky. Jo, už to hučí víc a víc. Tak by to mělo vypadat. Tady pěkně hučí, tyjo. Takhle má pěkně znít vodopád, ne? Tak jak to je v Hunterovi, tyjo. To je prostě katastrofa. Jo, pěkný, no. Hele, taky, já jsem někde viděl na videu, že když takhle taháš, ale ono to možná bude souviset s tím druhým tím, typem chytání ryb, že když taháš prostě z vody ten splávek, tak to za sebou nechává takovou tu stopu, že jo, na té hladině. Což teda mě tady se neděje, tak nevím, možná, že mám někde osekaný nějaký detaily, nevím. Fishing Planet určitě natáčet nebudu, protože ta hra je jako šílená, na to nemám čas. To je na dlouho totiž, takovýhle tyhle ty free-to-play projekty. Koukejte na tu vodu, hele, jak to tady prostě... Jak se to tady prostě zrychluje před tím vodopádem. Tyhle to prostě vypadá úžasně. Nevím, jestli by se tady dala chytit nějaká ryba, tyjo. To jsem neskoušel. Ono vám to taky unáší pak. Ten splávek, jo. Ten prout, sice docela pomalu, ale... Překvapivě, jo. Tady asi nic nechytím. To asi je blbost. Že by tady žili v tomhle proudu nějaký ryby. To je hloupost. To je asi hloupost. Ale tamhle ten vodopád zádu, ty vole, ten je. Říkám, tady je spousta zajímavých míst, které můžete navštívit. Prozkoumat. Tam chytnu rýmu akorát, no. Přesně tak. Tyva, tady už slyším zleva, jak to duní ten vodopád, tyjo, pěkně. Tady by se možná něco dalo chytit někde, ale... Tady není tak prudkej prout, ale tohle je takový dost málo... ...prostoru na to, aby tady žili nějaký ryby. No ale něco tu asi šplouchá, asi tu něco bude. To jen tak jako zkusím. Tohle právě mě přijde, že oproti tomu Fishing Planet, o kterým jsem tady mluvil na začátku, tam je to totiž daný tak, že vlastně tam máte akorát na výběr jako nějaký lokace, kde je nějaký jezero nebo rybník. Tam si maximálně vyberete třeba ze tří míst, kde si jako posadíte a tam potom chytáte ryby do zblbnutí. To zase tady mě přijde zajímavý ta hra v tom, že máte tady prostě jednu velkou mapu otevřenou se spoustou řek a jezer. A je v podstatě úplně na vás, kam se vypravíte, kde se usadíte, kde prostě zkusíte něco chytit nebo to, a máte tady daleko větší svobodu. Tam nějaká ryba je, ne? Tamhle se mi zdá. Tam je nějaká ryba, no? Tamhle ve vodě, člověče. Ale nemá zájem asi o to. Nemá. Ale jo, hele, zabrala. Viděla to a jde. Pojď. To byla asi jediná ryba, která tady žije, hele, spadla z toho vodopádu ze zora. Přesně tak, je to přístupný nerybářům, to je velký plus téhle hry. Já jako o rybaření nevím nic, říkám, takže za mě jedině dobře, že ta hra prostě je taková arkádová. Tak co jsem to chytil? Brock Trout. Ale vůbec nevím, co to je za rybu, tyjo. Silver, takže stříbrňák. Tak to jsem je tak zkusil, no. Takže bychom se mohli podívat na další úkol. Máme tady... Tohle, hele, to je challenge už trojka, to bude něco náročnějšího, ale tadyhle, hele, my jsme se měli podívat do téhle lokace, to vím, kde to je tadyhle, jo. Dobrý, tak to se tam půjdeme podívat schválně.
To by mělo být tadyhle v těch místech nahoře. Někde tadyhle v těch místech to bude. By tak mohlo odpovídat. A ten kousek je hnedka tábořiště, bod k rychlému cestování. Siven americký. Aha, vývory. Lidi, moment, já musím blížku pustit, já jsem ji zavřel za dveře a už tam zase zlobí. Tak, vám dám jednu radu. Když má Liška svoji oblíbenou hračku, tak ji neberte. Že jo, Sisu, dáš mě to? Nedá. Ale tak ticho, jo, ticho. Ti ráda, že jsem tě sem pustil. Tak, kde jsem to skončil? Jo, jdeme hledat tu lokaci. Počkej, tak já se musím podívat. To bylo... To je tadyhle níž, jakoby, no, to tady z té mapy není moc jako k přečtení, kde to je. To je někde tadyhle na ty... Och, Lišo, buď ticho. Jo, to bude tohle, ha, počkej, to bude ten most, já už vím. Honzo, vítej! To bude tady u toho železničního mostu, jo, jo. To bude to místo. Ale nepíše mi to tady někde tu značku zase, tyhle. Počkej, já jsem si to neaktivoval. A, to bude ta chyba. To bude ta chyba. Určitě. Teď. Támhle to, 90. Jo, tak to je tady, no. Tak, a co mám ulovit? Largemount bass. A, OK, tak to nevím, co je za rybu. Podíváme se do naší chytré knihy. To bude ta nějaká ryba, určitě je nahoře. No ta první, že jo, samozřejmě. Ale jo, tuhle tu jsem chytal docela často. Ta se chytá na žáby, hele. Krenkbaj. A určitě jsem chytal na něco jiného. Počkej, dej mě to inspekci. Frog, worm. Worm? Red worm. Pijavice. Minionka. I na ty vajíčka se dá chytnout. Dobrý, tak to bychom mohli dát, zkusit to na ty, počkej, to bychom mohli zkusit na tu pijavici, protože tu moc často nepoužívám. Dej háček 7. Počkej, já mám ulovit silver, že jo. Tak počkej, dáme si tam háček, a tam zkusím. Teď by mě ještě zajímalo, teď jste slyšeli tu hlášku, co mě vždycky říká. Vždycky, jak se začne smívat, tak tohle řekne. Nevím, jestli to nějak souvisí s tím rybařením, nebo jestli to mi jako říká. Já mám kytu, že jsem to chytal na pětky, hele, na pětkový háčky. Ale určitě jsem to chytal na tu minionku, takže tam dáme tu minionku. Ale když tak zkusím sedmičku háče, když to nepůjde. No a tady, hele, dáte to takhle. Počkej, já to vytáhnu. Ještě to hodím dál. Tady to je totiž tekoucí řeka. Takže já to vždycky dělám tak, že to takhle hodím dozadu a nechám to prostě plout po té hladině. Klidně i otevřu tadyhle ten naviják, aby se to mohlo odvíjet. Ale to teďka ještě brzo, jo. Teď to jde jako, teď se to přibližuje ke mně, uvidíme, jestli něco chytneme. Na tu minionku mě to nikdy nesklamalo, vždycky se něco chytlo. Hele, je to fajn hra. Jako, ale ve Far Cry, to nevím, jestli se tam, jako, to jsem nikdy neskoušel lovit ryby. Já jsem hrál naposled Far Cry 4. A ani jsem ho nedohral. Takže možná to fakt bude chytat asi nějaký menší háček, možná. No, uvidíme. Ale já jsem začal používat ty pětkový háčky, protože jsem říkal taková zlatá střední cesta. A furt jsem na to chytal něco, furt, ale asi záleží na tom taky, na jakém místě zrovna jste. Jestli tam jsou takový ryby, které se na to chytnou.
Podle čeho, krobote, určuješ, jaký háček na jakou rybu? Tohle to by mě docela jako zajímalo, když to tam nikde není napsaný v té hře. Oni budou asi pod tím mostem, hele. To vytáhnu. Jenomže podle těch návnad se to moc taky určit podle mě nedá teda. Já jsem se nepodíval, co ty... Jo, teď můžu otevřít ten naviják, on se to bude takhle pěkně odvíjet, možná. Ale už je u toho nějaká ryba. To bude on, to je on. To je on, mého srdce šampion. Protože je to ryba, tyjo, tak to se už pak nebude rýmovat, tyjo, když to budu říkat v ženským rodě. Pojď, pojď, rybko, pojď. Pak neutečeš. No je to on? Přesně on, hele. Ale pěkná ryba velká, hele, tyjo, to už je takové pěkná macatá ryba, hele, to by byly rybí řízky. A teda... Přiznám se, neukamenujte mě za to, já ryby nejím. Takže pro mě je tohle čistě jenom taková jako herní záležitost. I když mám docela chuť si dát teďka pečenou rybičku. No tak to je dobrý, hele, další úkol splněný. Je dobrý se zaměřit na ty úkoly z toho důvodu, že vám to dává i ty peníze. No a když ty peníze nějak zrovna asi nutně nepotřebuji. Jinak na mapě jsou takovýhle věže, takový ty strážní, doporučuji každou navštívit. Protože vám to odhalí třeba v okolí nějaký zajímavosti, který potom můžete jako objevit. To je jako dobrý, no, se na tohle to zaměřit. No a pak tady mě zbývá poslední výzva. Počkej, kde to je? To je žurnál. To je tohleto. Hele, mám najít tuhle lokaci. To je u toho jednoho vodopádu, vím přesně kde. A to je tadyhle nahoře, akorát, že tady koukám, není žádná. No tadyhle si dám značku a půjdem tady odsud třeba, to je fuk. Tak to nevím, to ti neřeknu, já používám klávesnici a myš, takže asi tak. Každopádně krobote teď už ta hra není asi zdarma, viď, na Epiku. To už bylo minulej týden, asi to už skončilo. Jinak při průzkumu pořád sledujte okolí. Jsou tady takový rezatý stromy. Je to jedna z těch věcí, které máte najít a jako vyfotit. Je to, to plníte pro toho šerifa nebo pro toho strážce parku tam, co tam byl. Jsou takový ty sběratelské věci, no, na mapě, které musíte hledat, najít, zdokumentovat. Škoda, no, ale on to dával Béda k nám na Discord, já jsem si toho všimnul, že to bylo docela právě, to si myslím, že je fajn akce. Že když takhle Epic dá nějakou hru zadarmo, akorát pro mě to nemělo prostě tu přidanou hodnotu. Já jsem si to tam vzal, vyzkoušel, zjistil jsem, že to jako by mohlo mě bavit. Tak jsem šel na Steam a koupil jsem si to na Steamu, že? Nebudu si prostě kupovat DLCčka na Epicu. No já jsem to kupoval za míň, hele čověče, ale možná, že teďka to je navýšený o cenu toho novýho DLCčka, což je ta Afrika. Já myslím, že tady kolega Krobot brzo vydá nějaký nový video, protože on říkal, že byl teďka na tom, v tom Norsku a že tam se chytají jako ryby mnohem větší. Takže bude nějaký video, Krobote, z Norska, z chytání ryb. Na to vyzkoušení je to super na tom Epiku, to jo, no. Akorát já nejsem zvyklý tam kupovat hry, takže já tam vždycky vezmu tu hru zadarmo, abych tam měl jako takovou rezervu, kdyby mě náhodou Steam skončil, ale by mě třeba někdo ukradl účet nebo něco takovýho. Tak mám ještě možnost na Epiku hrát. A tam mám to jako spoustu her takhle získaných zadarmo. Já jsem si to zase neaktivoval, ten úkol. Tyva, to vždycky zapomenu. Támo je to. Afriku nemám, já mám teda koupený ty předchozí DLCčka, to jsem kupoval v balíčku. Takže mám tady jak to Norsko, tak to Španělsko. To Norsko mě hodně láká, to bude hodně zajímavý. Ale ona jako myslím, že na dlouhý hraní stačí i tady ta základní mapa, co je v té jako základní verzi hry.
To je ta Amerika, to je moc pěkná. Tak, našel jsem lokaci a mám ulovit zlaťáka, jo, ty jo. A zase toho, tohoto rybáka jednoho, kterého jsem chytal před chvíli. Tak hele, tyjo, zlaťák, jo. Tak já to zkusím na tu stejnou návnadu. Akorát nevím, jestli to mám dávat nějak hloubic. No, dáme tam 40 cm a budeme čekat, co se chytne. A co ty dinosauři? Hele, já jsem koukal, tam jsou sami dinosauři v té Africe. Tam je nějaký dinopark, nebo co? No to je on, hele, to byl on určitě. To byl ten zlaťák, který jsme chtěli chytit. To tam vyskočil. Tady je taková pěkná klidná hladina. Na té řece zase vidíte, jak se ta voda pěkně čeří na té hladině. Mají to moc hezky vychytaný, tu vodu, no. Je to fakt? Moc pěkný. A já si ještě pamatuju, tyjo, jak jsme se o tom bavili kdysi někdy s někým na streamu, tyjo, rybářský simulátor. Hrozná nuda. To nebudeme hrát. Uplynul půl roku a už tady sedím s prutem u vody, tyjo. A já bych možná mohl chytáme na to molo a chytat to z toho mola. Už to tam vidím. Počkej, chytám vůbec tu správnou rybu? Largemont, bass, jo, to je on. To byl ten stejný, co jsem ho chytal před chvíli. Tak tady to asi nevidím, že to chytnem na poprvý. A jak to možná mohl... Tady, já nevím, co tam píšou k té rybě. Počkej, si podíváme. To je tady ta první. A tu už jsem chytnul jako zlaťáka, takže už jsem jich chytil někdy dřív. Takže počkej, oni tady píšou... Agresivní skokán... Zase má takový ten ve zvyku jako na poslední chvíli se utrhnout a má rád sluníčko, no. Já si myslím, že už není ta správná doba teďka. Jak to vytáhnu? Hele, to je on, to je on. Pojď. Hele, tady ti to přímo hodím k tlamě a pojď si to sežrat. Nevypadá to, že by... Já si myslím, že ono to tu rybu vyplaší, no, když to tam na ní hodíte. Ono ji to spíš jako odežene, si myslím. Ne, určitě jako simulátor, jako fakt nějaký hardcore simulátor, to by ani jako lidi nebavilo, si myslím. To musí prostě odsejpat v té hře. Jak minutu prostě čekáš, tak lidi ztrácejí prostě to, chuť jako pokračovat, takže ono je prostě potřeba, aby tam ty ryby jste tahali po tunách, jako, když to přeženu. Ale ono, tady je to jako docela vyvážený, že tady občas taky jako chvilku čekáte, než se něco chytne, ale samozřejmě oproti reálu je to směšně krátká doba, že jo. Takže nic, tak já si sváně tady lezu na to molo. Tady jsem jako chytal a vím, že jsem je chytal tady. Tady si to pamatuju, tohle jezera. Nevím, že se jim nechce, no možná je opravdu blbá doba teďka. Prosím tě, Sisuno, ty becherovku nepiješ, biješ od toho. Ale kurňa. Takže to se stane, no. To se stane, když nezaseknete včas. Jsem si zrovna nalejval. Prostě vám uteče a sežer... Nevím, jestli vám sežrala návnadu. Ale asi ne. Asi ne. Ta návnada tam asi furt je, ne? Mě by zajímalo, jak to tam je technicky udělaný. Si ty ryby tam prostě, když tam hodíte tu návnadu, tak ona jako do nějakého určitého dosahu od té návnady prostě tu návnadu ucejtí a jde k tomu. Mě zajímalo, jak to technicky mají udělaný v té hře. Pak si suno, ticho. To by bylo dobrý, no, kdyby si člověk mohl si vzít takhle pivo nebo rádio sebou. Jinak, robote, měj se hezky, ať se daří, budu se těšit na nějaký další video. Tyhle, to je smůla, no, já jsem, zrovna se tam chytila, tyjo, a já jsem si to včas nezaseknul, to je smůla.
to hodíme někam jinam. Máme ulovit stříbrnýho, to by bylo dobrý, ale zlaťáka, tyjo, tak to asi tak jednoduchý nebude. Taková pohodička, prostě u té vody. Hele, jak to tady pěkně šplouchá. Jako ty vývojáři, a to je znáty na tom Call of the Wild Hunterovi, mají prostě dobře zmáknutý zvuky. A to strašně dělá, no. To strašně přidává na atmosféře. Prostě v tom Way of the Hunter tam mě ty zvuky trošku chybějí někdy, no. Tam těch zvuků, tam by to chtělo ještě zapracovat na té zvukové stránce. Pojď, rybko, pojď. To nebude zlaťák asi. Myslím si, že zlaťák by kladl větší odpor. Sváně si se mě utrhne, nebo něco tam psali, že na poslední chvíli má ve zvyku ta ryba jako zabrat. Nebo něco jsem si to tak jako přeložil. Ale je velký. Ty vole. Aha, chce zdrhnout. Ne, já ho nepustím. No ne, a je to zlaťák! Super, tak další do sbírky. Jeden, no. A vidá, no vidíte, jak to jde. Takže máme další úkol splněný. A další úroveň. 23. My jsme si mohli koupit novej prut. Jo, Kikinku, měj se hezky, díky, že se zastavil. Tak, co dál? Já už nemám žádný úkoly. Nebo tam něco ještě zbylo? Ne, diamanta nemám ani jedno. Mám 14 zlaťáků akorát. Za tu chvilku, co to hraju. Ale já jsem se chtěl podívat, tady už teďka asi žádný úkol nemám, co? Tyhle, tak to musíme kouknout, jestli tam něco nepřibylo. Pak tady máme... Jo, tady máme nějaký ten tutoriál. Bottom fishing tutoriál. A tohle to jsou nějaké ty věci, které sbíráte pro toho strážce parku. Tady mě ještě spousta věcí jako zbývá, no. To asi ani nikdy nenajdu všechno. Jdu krmit ryby, to je dobrý, no. Počkej, takže co já to chci? Jo, ale teleportujeme se na nějaký to místo, kde máme tu nástěnku s těma výzvama. Tak, kde to je, tadyhle. Jo, něco tam je, hele, něco tam přibylo. Tak tohle, ale teda nevím vůbec, kde je, jako. To je buď nějaký místo, kde jsem ještě nebyl, anebo si to, jako, nepoznávám. Tam bude muset ulovit, tyho zlatýho burbota, tyhle. Co to je burbot? Jen tak pro zajímavost. Burbot, co to je za rybu? Ještě bych se mohl podívat, jestli není nějaká výzva tadyhle. Počkej, kde to je? Tadyhle ještě jeden takový tábor, kde jsou tyhle ty nástěnky. Jo, tady něco je, hele, taky. Ježiš, tady toho je. Jeden. Berem. Druhej. Třetí. A čtvrtý. Ty vole, 4 vízy, tak máme zase co plnit. To nevím, já jsem se ještě do žádné jiné mapy nepodíval. Hele, ale tohleto, teďka, moment, já jenom tady kouknu, tohle mě něco připomíná, ten most. Ještě, kde to je? Tam bychom se mohli podívat. To je místo, které nemám určitě najít. Kde to bylo? Tadyhle, hele. To je tadyhle nahoře na tom, na těch skalách, to je ono určitě. Já si to aktivuju. Je to ono, jo. Já si myslím, že to je tadyhle, počkej, kde to je? Tadyhle někde jsem šplhal nahoru, protože tam byla ta vyhlídková věž a z ní jsem viděl takovýhle nějaký divný most. Bylo to tady, nebo to nebylo? Nebo to někde jinde? To bylo někde tadyhle, jak je ta vyhlídková. Hele, já se tady můžu takhle teleportnout blíž. Půjdem objevit tohle místo. To by mělo být... Tadyhle někde nahoru, no. To tam je nějaký jako horský jezero asi. Tak se proběhneme trošku. Není nadvečerní běh,
večerní maraton, tady někdo před chvíli psal, že jde běhat, tak já jdu taky běhat, i když virtuálně. Můžete samozřejmě vzít auto a jet autem, jo, ale... pardon, to jdu asi blbě. Kde je tady nějaká cesta nahoru? Ty vám to je na druhé straně. Ale to, já všude chodím pěšky, že jo, zvyklý z Way of the Hunter, prostě chodí všude pěšky, tak... Chodím pěšky, kochám se přírodou a objevuju zajímavý místa. Ono je dobrý takhle, když hledáte ty sběratelské předměty, což já taky mám rád v těch hrách, když máte takhle co sbírat, tak je dobrý vždycky jako chodit pěšky z toho důvodu, abyste to nepřešli někde, no, než někde jezdit autem. Já to teda mám vypozorovaný, že ty sběratelské předměty jsou vždycky, kde je něco, jo, třeba křižovatka, nebo je tam nějaký domeček, nebo je tam něco, prostě nějaká stavba, tak většinou jsou ty věci koncentrované někde poblíž. Podle oblasti simulovat jako, no, to by bylo dobrý, ale myslím si, že tady třeba zrovna konkrétně tahle mapa není žádný jako konkrétní prostředí nějakým reálu, jako myslím si, že to bude nějaká vymyšlená mapa. Jo, tamhle je ta věž. Škoda, že se nedá teleportovat na tu věž. No, to je jako, tady člověk musí jako se trošku naběhat. Ty, ale u něčeho jsem to viděl, u nějaké hry, že to reflektovalo jako denní dobu. Ale teď nevím, u čeho to bylo. Možná u nějakého železničního simulátoru se mě zdá. Ale to bych kecal, nedělá to ten Simrail nebo něco takového, že to prostě bere podle denní doby. Když hrát v noci, tak jezdíš v noci. A určitě se to dá nějak občůrat, jo, ale to je taky zajímavý. Ale jako víš co, zase to by bylo asi... To počasí by bylo dobrý, no, ale to si myslím, že asi nehrozí, že bychom se takových věcí dočkali ve hře. Tady nějaká padající skála, pozor. Varovná cedule. Možná jsem si to auto měl vzít, no. Já jsem to ještě neskusil ani. Ani jsem... Ten člun, ten jsem občas vytáhl, jo, ten jsem použil už párkrát, když jsem hledal nějaký ty věci na té vodě, které se sbírají, ale člověče, to auto, co jsem ještě neskoušel, jak se tady jezdí s autem. Ale někdo na to hodně jako nadával, že to, že to není dobrý, no, že jako jezdit tím autem není úplně záživný. Já si myslím, že tady někde musí být, jak jsem byl na té věži, tak jsem ten most viděl jako v dálce. Kde je ta věž? Jinak tady je dobrý, hele člověče, tenhle ten... ta postava, za kterou hrajete, tyjo, tak to ona normálně vyleze skoro kolmý stěny, hele, to je dobrý. V tom, že jo, ve Way of the Hunter, tyjo, tam si člověk musí dávat pozor, aby když už je to moc přikrý, abyste nesletěli dolů. Ale tady normálně to vyšplhá, tyjo, skoro kolmou stěnu. Až úplně nesmyslný, jako podle mě by se tam musel sklouznout. Ej, možná má nějaký mačky na nohách. Podívejte, úplně na pohodu vyšplhá, jo. Sice nepomalu, ale vyšplhá to. Ale no, říkám, tyhle ty hry to není jenom o tom, prostě to, co nejrychleji prolítat, to je prostě o té atmosféře a tu získáš jedině tím, že prostě budeš... Tamhle je ten most, hele, už ho vidím. To získáš jedině tím, že prostě nasadíš tu atmosféru při tom průzkumu pěkně jako po svých, že jo. Prostě musíš chodit pěšky. Já vím, že někoho to třeba úplně nebaví, protože to zabere víc času, ale mě to baví. Já teda jako ze začátku jsem chodil klidnou chůzí, teď už jako všude běhám, protože ono to je všude daleko. Ale jako dobrý, no. To je určitě ono, ne? Že ono je to na skále, aha. Ty jo. To bude on určitě ten most. A to já tam jsem ještě nebyl nikdy, takže já nevím, jak se tam dostat. Si to tady někde vyšplhám po těch skalách. Hele, tady je ten strom. Já už teda, tady jsou asi tři druhy stromů, který mapujete, ale tenhle ten už mám asi zmapovaný. Ten už není aktivní, ten už nemůžu zmapovat. Ten je nějaký jezero. To je taky zajímavý, že u některých těch jezer vám to píše. Tamhle bude taky nějaký stromeček, už ho vidím. Že vám to napíše, co tam žije jako za ryby. Jo, třeba téhle... jsou jezírka, které jsou jakoby označeny přímo jako ikonou ryby a je tam napsané, co tam je za ryby.
A u některých jezer, třeba jako tady tohleto, tam není nic prostě napsanýho. Ale člověče, nějaký boty tam byly, ale nevšiml jsem si, jestli tam je v nich nějaký rozdíl. Myslím si, že to bude jenom kosmetická záležitost. Myslím si, že gumáky, jako že bys mohl jít jako do větší hloubky, to asi ne. No. Ona tamhle je vyhlídková věž, tam bych se potřeboval dostat. Tam na té skále nahoře. A jako musím taky pochválit, že ta mapa je docela pestrá. Tady je to takový jakože Arizona. Ale tadyhle vylezete nahoru na ty kopce a najednou jste prostě takovej tej, prostě ty lesy, že jo, smrkový a takový. Že opravdu se snažili na tu malou mapu nacpat jako víc těch různých prostředí, nebo těch typů toho prostředí. A to je jako pěkný, no, to se mně líbí. Fakt, vydal nový video na rybáře, no, já jsem říkal, že to nebude trvat dlouho. No, tenhle ten strom, to je zrovna ten typ stromu, který už taky nemapuju, to už mám hotový. Jeden, jsou tady tři stromy, takový jako napadený nějakým škůdcem. A já je musím vždycky vyfotit, nebo co s nima tam dělám, nevím, ale prostě musím jako zmapovat. Zadokumentovat. A ty dva už mám a ten třetí si nepamatuju, jak vypadá. Takže to bude asi trošku oříšek najít. Nevím, kolik mě toho zbývá, ono to tam píše někde, počkej, abych se mohl podívat. Žurnál. To dělám tady pro toho šerifa, jak já mu říkám. Jo, tady máte, hele, dinosauří kosti hledáte v těch jeskyních nebo v těch dolech. Tadyhle nějaký ty pařezy, to je jeden z těch věcí, které hledám. Tady mám najít asi 0 2 z 8. Tohle to, jo, jo, stopy Bigfoota. Tady hledáte, taky dobrý, našel jsem zatím jenom jednu. To nevím, jak najdu zbytek. Tady potom stahujete nějaký data z těch nějakých meteorologických stanic. Pak tady je něco, nějaký ty stanice na vodě. Pak jsou tady ty nějaký GPSky, stanice, kitky, jo, spousta kitek fotíte. Kolik mám těch kitek, ty 4 z 8, no, tadyhle, a to jsou různý druhy, jo. Tady mám 7 z 8. Tady jo, tady mám 2 z 8, pěkný, no, ale člověče, jo, tenhle ten strom, aha, tenhle ten ještě nemám. A ten mě chybí jeden. To bych potřeboval ještě jeden najít. Ono to není tak, že by jako bylo prostě, že jich máš na jich 8 a je na té mapě, že jich je jenom 8. Ono to naštěstí jako je udělaný tak, že těch stromů nebo těch pařezů nebo těch stop asi prostě je na mapě víc. Takže máš větší šanci, že najdeš těch potřebných 8 na dokončení úkolu, jo, ale... Co to tam je nahoře, tyjo? Tam je něco... Co to tam je? Nevím, ale to se podíváme. A to se mně líbí na té mapě. Nebo na tady na této hře prostě, že máte furt co objevovat. To je nějaká... Jsou nějaký ruiny něčeho, ne? Tyhle tady bude nějaký důl nebo něco určitě. No právě, to se mně hrozně líbí, jakože oni si vyhráli svět, s kterým asi vůbec nemuseli vyhrát. Mohli to udělat jako v Planet Fishing prostě, udělat jedno jezero, dát tam hráčům na výběr, jakože si vyberou prostě tři ze třech míst, kde budou chytat ryby a nazdar. Ale tady máte prostě celou mapu a můžete tady zkoumat prostě tyhle ty pozůstatky po té lidské činnosti, tady byl asi nějaký důl někde. Je dobrý se tady vždycky zastavit, protože většinou právě tady u těch míst. U těch nějakých staveb bývají právě ty věci, které sbíráte. Tady nějaký, hele, rozbitý důlní vozík. Kola z důlního vozíku. Má to prostě atmosféru. Tohle mě strašně chybí v tom Way of the Hunter prostě. Mohlo by tam takovýhle míst být jako daleko víc, jo? Tam taky jsou nějaký takový jako místa, jenomže to je jenom pár poskromnů. Teda člověk by toho chtěl vidět víc a proskoumávat toho víc. Tady takhle projdu, co tady je, ty brďo. Tady náhodou není něco schovanýho. Nevypadá to tak. Ono se to projeví takový speciál... Hele, tady bude tábořiště. Super. 15 z 23 tábořiš, nebo z těchto těch lok... Ježiš, to je nějaký velký tady. Ajaj. Tak tady budu mít asi co prozkoumávat. Tady bude určitě nějaký ten dokument. Někde. Ono se to projevuje takovým zvukem. Ale tady teda není ale nic, to je zajímavý.
Takhle už jsem ty papíry sezbíral asi všechny. Vždycky tady u té chatky býval takovej to, takovej jako ručně psaný dokument, ale nic tu nevidím. Tady, hele, je tady přece jenom. Nevím, kolik jich mám ještě sezbírat, ale asi jich bude hodně. Proč je svítí baterka, kurně? Nepotřebuju. Takže vždycky, jak tam vidíte prostě nějakou stavbu nebo něco, tak to vždycky projděte, protože tam můžou být nějaký poschovávané věci. Ty mince, ty se hledají hodně blbě. No, tady nic není, ale mám tady aspoň další místo, kde můžu vytáhnout člun. Čekaj, já jsem teďka kde? Jo, tadyhle. Aha, to jo, už vím, kam se dostávám. A tady bude ta vyhlídková věž. Tak já jdu tam, ty tadyhle nahoře na té skále. Hele, já si teda nevím, nejsem si jistý, protože to Call of the Wild zase tak moc nehraju. Ale opravdu to jako nerecyklujou, já si myslím, že třeba stromy a takový... Proč by to nepoužili, že jo, když to je jako nová hra. Myslím, že to je úplně komplet nový. No ale jako je to, říkám, je to pěkný, no, jako mě se to fakt líbí. Když vás pomrzí rybaření, můžete prostě prozkoumávat mapu. Around these parts you can see scars in the land, left behind by the bandits of Prosperity Spring. This one here is a shaft stabbed deep in the soil by some suckers, scrabbling to make two cents to rub together, thinking they can go home. Jo, to je to místo, co mám v náhledovém obrázku. Aha. Silver looted from the land. Well, I can hardly blame them. Any poor soul would stay poor after being sold that sham of a dream. You see, people don't make money. They just move it around. And although no end of it was getting moved out of Golden Ridge, it's the ones that already had the money that came out rich. There ain't any silver or gold in this hole no more. And there sure as hell ain't no dreams. Only ghosts now. And this pit is a grave. Here lies the American dream. Lived on the back of the land and those too poor to know any better. Rest in peace. Odpočívej v pokoji, tomu jsem rozuměl, a taky o americkém snu tam něco. To se mně líbí, že prostě najdete nějakou klíčovou lokaci a ono k tomu něco řekne, prostě nějakou tu historii. To je moc hezký, no. Tak, hele, tady je zrovna ten jeden strom, ten poslední, který potřebuju. Tak, mám hotovo další. Old Sunshine can't obliterate an invader like Clayton can. So come on home. We're going to war, and it won't be pretty. Takže stromy mám najít všechny, ale ty pařezy, ty jo, to bude docela peklo najít, no. Ty člověk snadno přehlídne, ty stromy jsou aspoň vidět z dálky. Mají i jako docela pěkný, a to se mě už líbilo i na tom, na Hunterovi, Call of the Wild Hunter. Mají pěknou hudbu, jako lici takovou. In 1809, after fighting with the tribes, trappers reported features of the park today, such as petrified trees, boiling mud, and steaming rivers, which at the time were dismissed as delirium. Tak, objevil jsem si další věž, a teď by mě to mělo zakreslit nějaký asi možná zajímavosti v okolí. Já už to mám si všechno najít tady. Ale já potřebuji tady k tomu mostu. Počkej, kde ten most je? Tady bude to jezero a ten most bude někde asi na tom břehu, ne? Ne. Tak to musím... Nevím, kde to je, člověče. Já bych teda... Teď by se mě jako ale docela jako fakt šiklo mít možnost přehodit ten čas. Proto... Hele, tam je nějaká kytka. Ještě, že to takhle zvýrazní aspoň. Jedna z kytek, který hledám. Další komplet. But it's an almost impossible job worth doing. Come see me when you can. To je super, takže jsem splnil dva úkoly teďka během chvilky, to je paráda. Já se říkám, pak těším, hele, až dodělám tuhle mapu, všechny ty úkoly na ní, tak se přesunu do toho Norska a tam to bude jako super. Ta severská, ta země, tyhle ty končiny, to mě láká, jako. Tyhle ten most, ten musí být někde tady, já jsem ho viděl. Kde to je?
Tady jsou nějaký koleje, tady by mohl být tunel a mohly by tam být ty dinosauří kosti. Někde. No, to vypadá, že ty koleje tady asi končí, ne? Nebo je tam nějaký tunel? A je tam tunel, hele. To by bylo asi trošku moc, už ne? Krokodýly tady mít, tyjo. Ši, hele. Nádražák se nezapře. Jdeme po kolejích, pojďme. A jisto probude nějaká dinosauří kost. Někde. No naštěstí bývá zvýrazněná zeleně, takže bychom ji neměli přehlídnout. Jo, je tady, hele. Jsem si to myslel. Prostě jak je tam tunel, nějaká jeskyně nebo něco, tak je tam vždycky dinosauří kost. No, ještě mě jich pár zbývá asi, evidentně. Jo, a to je ten most, ano. Aha, tak oni to jako vyváželi tu suť tady do toho jezera. To je to klíčové místo, které hledáme. Akorát nevím, jak to tam bylo vyfocené. Tady ne, tohle to je nějaká důlní železnice, ta nikam nevede, hele. To tady jenom vyváželi asi tu suť z toho dolu a házeli to tady na nějakou jámu asi. Ale mohlo by tady být, a to je vždycky důvod, proč to projít, mohlo by tady být něco jako hozenýho, nějaká mince nebo něco na kolejích. Už se mi to tady stalo. Já jsem šel takhle po mostě a na kolejích byla daná mince, kterou sbíráte, že jo. Takže je vždycky dobrý si to pořádně proběhnout. Ještě, že to nedávají jako nahodile někde do té přírody, ty vole, to by bylo úplně jako katastrofa. Tak co, nic tady není? To jsem zklamaný teda. Tam dál už to je nějaký zřícený asi. A prostě máte pocit, že to místo má nějakou historii, jo? Prostě to mě chybí v tom Way of the Hunter. Jo, že prostě tam to je jenom les, louky, občas nějaká voda, jezero, ty jo, a jsem tam nějaká ta chajda nebo něco. Ale jako chybí mě tam prostě taková ta historie toho místa. To tady jako mají zmáknutý o dost líp. Tady je prostě vidět, že se tady něco těžilo. Asi možná tam mluvil něco o zlatě, ne, myslím. Že tady těžili zlato. Akorát, že já jdu v noci. Doufám, že budeme mít za úkol ulovit nějakou noční rybu, protože jinak nevím, jak přetočit čas. To jako se divím ten čas, že se tady nedá přetáčet. To mě docela zaráží. Za nějaký poplatek, aby to bylo teda jako v tom Call of the Wild v Hunterovi. Výbava po dědovi. No ono tady něco je, počkej, ale to jsem právě ještě na to nějak, to jsem nějak neštudoval. Počkej, je to je. Ne, to je moje vybavení. Tam se totiž něco odemyká, ale to teď nevím. Ne, tady nic není. To bude v tom obchodě. Tam se něco odemyká zadarmo. Tam se něco odemyká. Jo, počkej, aha. Teď jsem si všimnul tady v profilu. Máš tady, člověče, ty ryby asi. Ne. Tady máš akorát ty informace, kolik máš třeba těch zlatáků, diamantů a legendárních. Ale jinak tady asi jako nemáš možnost si ty ryby prohlídnout. Nic není vidět, musí tam být něco vidět. Teď svítím baterkou. Máš nějaký tmavý monitor, hele, ty jsi určitě stáhnul jas, viď, u toho monitoru. Tak, hele, našel jsem tu lokaci. A co teď? Ne, nenašel jsem tu, ne, to jsem našel nový jezero, aha, pozor, nový jezero s rybama. To je zajímavý, takže to se muselo zakreslit, jo, jasný, teď je tam ikona, až je tady jenom tři druhy ryb, jo. Aha, to je zajímavý. A já potřebuji najít to místo, odkud je to vyfocený. Počkej, takže jak to tady je? Takhle, aha. To bude někde tadyhle z toho protějšího břehu. Bych typnul tamhle někde od té skály.
Já bych to rád přetočil, jenomže on tady ten čas prostě přetáčet nejde, nebo jsem na to nepřišel. Ale přijde mi to teda minimálně divný, že to nejde přetočit, no. To bude focený tady odsud někde, si myslím, možná tady z těch šutrů. Ne, tamhle je molo, hele, to bez toho mola. Ne, tak víš co, lidi to nebude tolik bavit, protože to je... Ve výsledku je to jako walking simulator, který není moc záživný, ale... Ale jako mě to baví, no. Já hraju prostě, co mě baví. Tak, vyfoť to. Jak to vyfotím? Tak, a mám ulovit... yellow perch, tyhle, yellow perch, co to je za rybu, pro boha. Tadyhle. To taky není moc velká ryba, mám ulovit zlaťáka a dá se na sýr, chleba a bloodworm. To je ten krvavý čer, aktivní hlavně ve dne teda, ale. A bývá u břehu. Takže bloodworm, to je jasný, takže to bude zase tak nějak jako na desítku háček asi, ne? Okoun, aha. Vidíš, ještě že vás tady mám. Já to zkusím, ale myslím si, že ta ryba asi nepřijde. Nepřiplave. Když něco tady plave, hele. Možná, že i jde na návnadu, co? Jo, hele. Nejde. Provokuje ryba. Provokuje. To je blbý, no. Tak jako když mám úkol, který mám dělat hlavně ve dne, tyjo, tak jak si mám přetočit čas? Tak. Hele, pozor, teď něco plave. Si to očuchává. Hele, je to on, ale stříbrňák, no, já bych potřeboval zlaťáka. A takže se dá chytit i v noci, hele, nejenom ve dne. Sisuno, co tady furt oplenduješ? Hele, plašíš mě ryby, běž si někde lehnout. Další. Ale to nevypadalo, že... Jo, je u návnady, už to koštuje. Jestli to chutná. Pojď, rybko, okoštuj si to, já si tě zaseknu. A pojď ty. Pojď. Tak to bychom možná mohli splnit s trochou štěstí toho zlaťáka odsud vytáhnout. Fakt? A myslíš, že funguje to i tady ve hře? Já bych byl radši, kdyby tam někdo udělal tu češtinu teda, no, než si jako s mobilem tady ještě hrát. Ty jo, tak ten je jenom bronzovej, ale... Možná by to chtělo zvednout... Udělat aspoň větší háček na ně. Ale budeme to chvilku zkoušet a ona se třeba podaří chytit. Ty jo, už rybařím 2 hodiny. Nešlo ti to? No, tak to mě je pak prdplatný, ale já bych to, hele, něco tam, už tam něco koštuje tu návnodu. Akorát, že ten červ je myslím umělej, teda to nevím, jestli mu bude chutnat. Pojď, rybko, pojď. Ale kurň, co to tady dělám? Navíjej, nám to neuplave. Já už mám teďka jako relativně dobrý prut, jo, ale ze začátku mě polovina ryb vždycky utrhla se, jako bronzový. Nejde to, to je škoda. Ty, já možná zkusím větší háček, no, já mám pocit, že opravdu na té menší háček se budou chytat jenom sami bronzový akorát. Možná ještě zkusíme hloubku změnit, hele, už pluje. No na to, že mají být aktivní jenom jako ve dne, nebo hlavně ve dne, tak jako se tady chytá jedna za druhou. Bude nějaká těžší, hele, ta leta.
jsem měl podívat, jestli tam nemám k dispozici už nějaký lepší prut. Se mě vlastně odemkla jedna úroveň, že už. Za tu dobu, co tady streamuju. Tak co to bude? Tyhle, to je nějaká čudla taky jenom. No ale ten červ se na to docela osvědčil. Ty brdio, tak hele, počkej, tak já zkusím vyměnit ten háček. Jestli se třeba nepodaří ulovit větší rybu na ten větší háček. Dáme tam 9, jenom o ten jeden. Ne, dáme tam tohle. Ano, ukáže, když si dáš mapu, tak ti to tady dole ukazuje, 22.40 je. Ale jako, čekal bych, že se to dá nějak jako přetočit. Tady nic takového není. Nejde prostě přetočit ten čas. Divný. Přitom v tom Hunterovi to jde, že jo. Pájuško, vítej. Tak co pak vodkou omrzelo, jo? Přišel se podívat na rybaření. Pájuška to je určitě rybář. Hele, hele, už si to jde očuchat. Pěkně si to očuchej, rybko. Vokoštuj toho umělého červa. Je taky ona, hele, ale si myslím, teďka vytáhnu určitě stříbrnýho. Ne? Ne, taky bronzová. Takže bych zkusil ještě změnit velikost háčku na ně. Ještě jednou dám tomu šanci, ale jako taháme sami bronzový akorát. Hele, Pájuško, ale to je právě výborný na této hře, tady ty ryby nekucháš, tady vždycky zase pustíš zpátky. A jinak jsi byl v práci, jo, tak to jo, já mám ještě volno. Já mám ještě zítra volno, abych klidně udělal streamy zítra, jenomže nám zítra celý den nepůjde elektrika. To chcete, mít doma volno a nemít elektriku, no. Nebudu moc nic dělat, tyjo, nebudu moc natáčet, hrát, koukat na televizi, tyjo, člověk si ani neuvaří, tyjo, to je smůla. Pojď, rybko, pojď, pojď. Zkusíme asi ještě větší háček. Co budem tahat? Nebo počkej, já ještě zkusím tu hloubku změnit. Sami bronzový akorát tahám. Potřebuju zlatou. Zlatou rybku potřebujeme. Kruci, teď je to došlo. Zlatou rybku potřebujeme. Tak já změním teda tu hloubku. Mám tam 0,6. Těžší ryby plavou blíž ke dnu, to je jasný, že jo? Já si myslím, no, že jako mezi rybářem, a to je jako dobrý oproti tomu lovectví, že tu rybu vlastně můžete kdykoliv pustit, je? To je vyloženě na vás, jestli ji kuchnete nebo ji pustíte. Proto mě možná i to rybaření začíná docela lákat, jako mě se to fakt zalíbilo tady v té hře. Ale samozřejmě ta hra je úplně o něčem jiným, jako to reálné rybaření, protože v reálu jako můžete čekat i celý den, než něco chytnete. No, to je pravda, no, to je pravda. Ale to je nějaká větší možná, ne? Že by stříbrná aspoň. Už jsem ji musel vytáhnout podběrákem. No, stříbrná, hele. Takže je tam fakt asi rozdíl v té hloubce. Tak ještě dáme metr teda. A tam budou ty zlaťáci, hele, úplně to vidím. Tam úplně to vidím. Prostě těsně pod hladinou jsou ty bronzový, v té střední hloubce jsou ty stříbrný a metr hluboko budou ty zlaťáci, anebo tam taky nebude nic. Ale chytaj se tam na to, člověče. I takhle hluboko. Přesně tak, Pájušku, je to o tom jít si sednout k té vodě, nahodit tam tu udici a pak prostě popít pivko a relaxovat. Kecat s kamarádem třeba, jo jo. Tohle bude další stříbrňák, to úplně vidím. Jo, je bronzovej. A ten byl metr hluboko. Já si myslím, že ono to asi tak moc velkou roli nehraje asi.
Možná ještě zkusím změnit teda ten háček, jestli to teda nebude na tu osmičku aspoň. Když a předtím se nám ty úkoly dařilo plnit hnedka první, co jsem vytáhl, tak byl přesně do úkolu. A teďka tyjo. Zase táhám jednu rybu za druhou a ani jedna není prostě ta správná. Ano, už jsem si tě zahák, tyjo, ani si nemůže člověk dotankovat, když tam prleté. Tady to tak chytám, tyjo, jednu rybu za druhou, že nemám čas ani nalejt tu becherovku. Pojď, kde pak seš, rybko? Ještě 12 metrů. Ještě vidím, rybko, pojď. Ještě vidím. To bude nějaká malá, to je bronzová. Zkusím ještě změnit velikost háčku teda. Ještě jednou to zkusím. Jestli to půjde. Dáme osmičku, ale ne trojku, tak to bych asi už nechyt. Osmičku, dáme tam toho červa. A jdem to zkusit někde. Tam něco plave, to vidím, a je to docela hluboko u dna, tam vpravo. To by mohla být ona, tyjo. To bude, ale už plave k tomu, hele. Tady je teda jako dobrý, tady se chytá furt jedna ryba za druhou. Hele, je to hlavně o tom rybaření, lovit zvířata, jako na souši tady nejde. To je jako je samostatný, tady žádný zvíře jiný nepotkáš než ryby. Ta už je pěkná, hele, to by mohla být stříbrná. Stříbrná, ale potřebuju zlatou. No, spíš svítí měsíc, hele. Píše to tady, že je právě půlnoc. On spíš svítí měsíc, no. Který tady dělá světlo. Hello, Buckaroo. I'm down at Emerald Lake for a while. Catch you later. Ale máš tady otevřenou mapu, hele. Máš tady obrovskou mapu, kde se můžeš pohybovat a jenom na tobě, kam se vypravíš lovit, jo. Můžeš prostě na řekách, na jezerech, můžeš tady prozkoumávat zajímavý místa, vůbec nemusíš ani rybařit, můžeš chodit prostě po těch turistických atrakcích, navštěvovat ty zajímavosti tady, které jsou na té mapě, moc pěkný jako. Je to arkáda, teda nemá to s reálným rybařením skoro nic společného, ale je to hezky. Jako líbí se mě to. Docela jsem tomu teďka propad, jako teďka vlastně včera jsem k tomu sednul a hrál jsem to asi do 5 do rána. Já mám teďka rozhozený denní rytmus. Jak mám vždycky po těch nočních, ty vole, tak to je jako vždycky na hovno. Je to relaxačka, ještě větší prostě než ten Hunter, který ho hraju. Protože pak když si takhle někde sedneš v té vodě, prostě vybereš si to nějaký místo, který se ti líbí a nahodíš tu udici a prostě jenom taháš jednu rybu za druhou, no. Já teda to teda kombinuju, abych to neměl prostě tak jednoduchý nebo to, tak já se snažím prozkoumávat mapu, občas něco chytit a když už něco chytám, tak se snažím plnit ty úkoly, jako třeba teďka. Mám ulovit prostě zlatýho nějakýho, nevím, co to je za rybu, podle anglického názvu. Je taky něco většího. Ne, není, to je nějaká malá čuba. Ale je taky stříbrná. Ty, tak já ještě zkusím změnit háček. Já mám pocit, že jak jsem teďka hodil ten háček, ten osmičkovej, tak mě začaly hodně tyhle ty stříbrný se chytat. Tak tam dáme sedmičku háček. Dáme tam toho červa, protože ten se osvědčil. A uvidíme, jestli na sedmičku něco chytneme. Je dost možný, že se třeba teďka už teďka nebude chytat nic, jo, ale štve mě, že toho zlaťáka nemůžu prostě vytáhnout. Možná to ještě změníme místo. Ono možná opravdu taky bude hrát roli to místo, no. No hele, kdybych si měl vybrat mezi smaženou rybou nebo nějakými jeleními medailonky, tak já si dám přednost těm jelením medailonkům, no. Co si budem povídat? Lovectví, co se týče jako jídla, mě asi bližší, no.
Jako, hele, neplánuju tady z toho dělat nějakou pravidelnou sérii nebo točit nějaký videa. To asi ne. Ale jednou za čas můžeme takhle jako to proložit toho Huntera s tím rybařením. Vzhledem k tomu, že prostě jsem se, hele, už tam, ale tam vypadá, že tam pluje jenom kolem. Už jsem si myslel, že jde po té návnadě. Tak tady to vypadá, že na sedmičku háček už asi nechytnu ani žádnou. Teď to teda vypadá, že jde, jde potom. Koukej na to. Vypadá to, že jde na tu návnadu. A ten teda ale vypadá, že je velký, jako. Teď je otázka, jestli to je ta ryba... Ne, tak ta nejde na to. Provokatér. To je nějaká jiná ryba, no. Tu nezajímá tahle návnada zrovna. Provokujou ryby, hele. Nic, tak já to zkusím nahodit tadyhle někde jinam ještě, a když to nepůjde, tak zkusíme změnit místo. Mě jako baví, víš co, mě prostě v tom Hunterovi jedna věc, která mě prostě už jako ne odrazuje od hraní, ale já ho hraju pořád rád, ale tam je prostě to, že jako se tam nikam neposouváte prostě, tam už máte všechno. Zatímco tady prostě furt jako máte možnost plnit ty úkoly, máte možnost prostě levelovat tu postavu, odemykat nový vybavení, kupovat nový vybavení, že jo, na to musíte si vydělat ty peníze, že jo. Takže tady prostě pro mě má ta hra přidanou hodnotu už jenom v tom, že prostě tady musím něco plnit. Že to hraní má nějaký smysl, zatímco v tom Way of the Hunter tam už jedině fakt jako se člověk honí za těma pětkovýma trofejema a to už asi taková zábava asi úplně není, no. Mám milion na účtě, tyjo, jako tady nikdy neutratím v té hře. Tyhle fakt to vypadá, že ta osmička háček je poslední, na kterou tu jako rybu lze chytit. Tak to vytáhnem, změním to zpátky na tu osmičku asi. Počkej, nebo ne, ne, dáme osmičku. Už to není kurňa seřazený podle čísel, tady je osmička. Zkusíme změnit místo. A nebo se sem budeme muset vrátit ve dne, protože ta ryba má být aktivní hlavně ve dne. No, se divím, že vůbec nějaký tahám z té vody. Tak. Pojďme na to. Tamhle jednu vidím, hele. To je určitě ten zlaťák, který ho mám chytit. Jak to k němu mám dostat, aby si toho všimnul? Kde je? Tadyhle. Pojď, rybičko, pojď, hele, koukej, krásný červený červík. Sice plastový, ale nevadí. Určitě ti zachutná. No, to není ta ryba. Ale jo, hele, chytá se. Pěkně si to počuchy. A to je on. Podle velikosti to je zlaťák určitě, jak vyšitej. Hele, pájuško, ono to... Já jsem si toho všiml včera náhodou na Discordu. Na Discordu to píše, kdo co hraje, víš? Je to on, fakt jo. Zlaťák. Je tam, tak máme další úkol. Jo jo, to si všimni, jak máš Discord, tak po pravé straně, jak máš ty přezdívky těch lidí, co jsou online, tak ti to tam píše, že třeba hraje nějakou hru, nebo jo. Teď to tam určitě u mě píše, že hraju Call of the Wild The Hangler. Jo, že hraju tuhle hru. On se to dá určitě vypnout, jo, aby to neukazovalo. Ale mě to je jedno, jako lidi jenom zarazilo, že hraješ zrovna vodko. To mě docela zarazilo. Neprokrmil nic. Nic jsem neprokrmil. A to tady ještě projdu, kdyby tady byla nějaká zajímavost k sebrání. Ale vypadá to, že tady asi nic není. Jsou nějaký traverzy tady rozházený.
Jako tady by klidně mohlo být něco schovaného, no. Já nevím, jak to ty výváři schovávají, ale tady by klidně něco mohlo být. Nějaký ten sběratelský předmět, ale nic, už tu nic nevidím. Dobrá, takže hele. Co další úkol? Tyjo, a tady dneska splním s váma úkol. Tohle nevím, kde je, tyjo. Tohle to jako nenajdu, tuhle lokaci, když nevím, kde to je. To je nějaký jezero, je tam omolo pro člun. A ta hora v pozadí, tyjo, to mi nic neříká. Kde by to mohlo být? To ani nevypadá na žádný velký jezero, to může být, počkej, je to nějaká velká hora. To by mohlo být tady u toho jezera třeba. Hele, to by mohlo být tady. A tady mně přijde, že tady na té straně mapy je nějaká velká hora, protože tam je sníh. Že tady já jsem ještě nebyl v těchto těch končinách, tam půjdu teprve. Takže to zatím nechám být. A tadyhle si myslím, že to nebude, tahle ta hora. Je tam nějaký sníh na tom obrázku, nebo není? Počkej, kde to je? Ale není tam sníh. Vlevo pětkovej jelen, cože? Nic, ale mohli bychom teda tadyhle podle toho jít. Co je tohleto? Tohleto nevím, co je za úkoly. Tady mám ulovit stříbrného kapra asi, nevím. Počkej, tak můžeme začít tímhletím. To jsou nějaký jednoduchý úkoly. A to je tadyhle. To je tadyhle, tak si tam schválně teleportnem. Tady si vezmeme člun, aspoň si ukážeme, jak se používají čluny tady ve hře. Si prostě zavoláte z telefonní budky člun. A máte ho tady. A to je někde na tom jezeru, ale... Kde to je? No to je asi jedno, no to tady prostě musím někde ulovit z toho jezera asi. A to je tigrovaná nějaká muský, nevím co to je, tigrovaná, štíka tigrovaná možná? Nevím. Tak se sválně podíváme, co to je za rybu. A... Tigr, tigr, tigr. Kde je ten tigr? Tadyhle. A tu jsem ulovil jako zlaťáka. To je docela velká ryba. Tyhle, to je velká ryba. Ta se dá chytit... 100% se dá chytit na tu minionku. Takže to bude tak háček pětka, no. To jsem chytal na pětkový háčky, to si pamatuju. Takže dáme pětkový háček. Tadyhle. A dáme tam tu minionku. A zkusíme to. Fakt? Hele, jdem to zkusit, jestli se něco chytne. Já teda jsem si nevšiml, co to psalo k té rybě, jestli to bývá v noci aktivní, nebo... Ne, to je asi aktivní celý den, takže dobrý. Já nevím, jestli to má smysl chytat jako spíš někde ze břehu, anebo... Hele, něco k tomu pluje. To bude ona. To je ona. Dlouhá, štíhlá ryba. Minionka oříšková není. To je prostě... Já nevím, co to znamená v angličtině. Ne, tak to je Northern Pike. Aha, tak to mě, ne, to mě úplně ne, to nepomohlo. Ale taky pěkná ryba. Dáme tam větší hloubku, dáme tam jeden metr schválně. Hele, tady nějaká ryba, to bude ona určitě. Pojď ryb. Ale bylo vidět, že se lekla, jak jsem to tam hodil. Tak počkáme, jestli se něco chytne. Hele, to je ona. To bude ona. A mám ulovit stříbrnou, já určitě ulovím zlaťáka, už to úplně vidím. Tak, pojď, rybo, pojď. Ježiš, teda ty máš, ale odpor. Se ti nechce ven, viď?
No to je ona, ale bronzová, hele ty jo, tak já možná zkusím trojku háček, protože já vím, že jsem chytal jako pěknější. Tahle už byla docela pěkná, ale ne tak pěkná. A já vím, ty jsem chytal u toho, u přehrady, tam je dole taková přehrada, u té hráze, ty jo, tam jich bylo, jsem furt házel a furt jsem tahal jednu rybu za druhou. To bylo taky pěkný. Tak, vypadá to, že jsem objevil další hru, kterou budu asi nějak jako akčně, nebo jako častěji zhrát, tyjo, protože tohleto, já se těším úplně na další mapu, jako, už se na to třesu. Já bych to měl hodit dál, víš, tyjo, teď jsem to tady, hodíme to dál. Jo, víte, má ta přehrada, je tady vidět v dálce, to je tady ty světla, co tam jsou po levé straně. Šišu nezlob. Poslouchat to šplouchání vody, to je taková relaxace. Stry, ono by nestálo za to, ale tak co to děláš? Mě chceš vody z becherovku? To ti doháje teda. Ty jo, liška alkoholik, bacha raní. Ono totiž asi nebude možná vázaný, ono možná to stačí ulovit tady v tom jezeře. A pozor, něco tam je. Vůbec to nebylo vidět, no jak jsem to dal metr hluboko ten háček, tak nebylo vůbec vidět, že se tam něco k tomu přiblížilo. A tyhle ty velké ryby, oni ani nemají jako ve zvyku to očuchat, aby vám to jen tak cinklo, že tam něco je. Oni rovnou za to čapnout, jo. To je něco velkého. No a to bude tak stříbrňák. Je to ona, asi bych řekl, ne? Je to ona, ale bronzová, tyjo. Tak počkej, já to teda zkusím přejet tamhle k té přehradě, počkej, kde to je? Je tam jsem chytal jako pěkný kusy, to si pamatuju. Jsem tady byl přímo v tom zdymadle, nebo prostě v téhle, jak je ta výpust. A tam jsem to tahal jednu za druhou. To bych tady mohl chytit nějakou pěknou. Jestli se mě teda to bude počítat, ale do toho úkolu. Přímo v tomhleto místě jsem je chytal. Možná to bude chtít změnit ten háček, no. Tyhle, já než skončím ten stream, tak se tady namažu normálně. Já bych měl přestat, tyhle, tu becherovku pít. Ona je hrozně dobrá, já ji mám rád, tyhle, ale jako... Myslím si, že není dobrý to pít jako na streamu, no. Tak co, chytne se tady tentokrát něco? Hele, ono by to chtělo možná... Ale ono to teda psalo, že to tam nemá jako specifikovanou dobu, kdy ta ryba je aktivní. By měla být aktivní jako po celou dobu, jako po celý den, ve dne, v noci. Ale něco tam leze nahoru. Si chce vyskočit? To není ale ta ryba, kterou chci. Nějaká jiná. Ta o tuhle návnadu jaksi nejeví zájem. Že tady to nejde vyhodit? Dobře. Jsem selek. Dva, maximálně tři, no já už dávám do třetí nohy, takže... Možná máš pravdu, no. Že to chce radši přestat. To je zajímavý, a tento vypadá to, že jsem to tady minule asi vychytal. A teď tady nic jako nechytím. Já zkusím ještě zadat tu trojku háček. Ale, co to dělám? Hele. No to byla ona. To je ona. Jenomže nějak nemá zájem o to. Pluje si tam někde v klidu. Jak to mám nastavený na hloubku? Dáme tam ten metr zase.
Tam je, no, já ji vidím. Pojď. Ti to přitáhnu blíž, rybko. A chytni se, pojď. Já tě zase pustím, neboj se, já ryby nejím. já ryby jako nemám rád, no. Já jedinou rybu, jako jak jsem schopný zkonzumovat rybu, tak je ryby file. Ryby file, hele, už jde. Vypadá to, ne, možná, nebo ne. Je tam, hele, vidím, je tam, ale to nebude určitě ta, kterou, to není ta tigrovaná určitě. No, přestaň si hrát se zvonečkem a radši se zakousni. Tak. Jo, ještě, že mám ten prut jako relativně dobrý, protože já vím, že ze začátku jsem nebyl schopen takové ryby vůbec vytáhnout. To se vám furt trhal vlasec. Jo, teďka už to naštěstí jako člověk zvládá, jako s tímhletím prutem a s tímhle vybavením. Pojď, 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 no ty jsi krásná. Akorát ne ta, kterou chci, no. Burbot. Pěkná ryba, tyjo, zajímavá. Ach, si suno. Taky zase vypustíme. Hele, když za ní dostanu prachy, nepotřebuju jako tu rybu si nechávat. Tak, přemýšlím, jestli teda nemám zkusit změnit ten háček. Tyjo, co myslíte? Ona není úplně malá ta ryba, to je pravda. Tak tam schválně zkusím dát. Jsem chytal na trojku, myslím. Dáme tam tele tu návnadu. Ale už se začíná rozedívat. Super. Příště to bude bourbon, jo? Tak si sunat. Já tě vidím až do žaludku. Ty máš normálně spadino na tu moji becherovku. No a nejhorší, ona hrozně ráda krade prostě všechno. I když je to úplně k ničemu, nebo prostě i to je na nic, ani si s tím nemůže hrát, tyjo, ona je schopná ukrást flašku jenom proto, protože se jí líbí. Kolik pak vám to tam píše teďka, že lidi na streamu jen tak ze zvědavosti, já jenom... Abych měl představu, pro kolik lidí tady jako streamu, nebo... Jestli si mám dávat trošku pozor na to, co říkám. Nebo jak moc piju. 14, no, tak to je, hele, to je hezký číslo, 14. Dneska kolik jste říkali, že tady bylo nejvíc? 30 nebo kolik? Zhruba. Já mám taky tu, že jsem to ale tahal na ty pětkový háčky. Tady na to se nic nechytá, no. Jak na tebe, rybo? Čili, já tam dám půl metru. Nechám ten trojkový háček ještě. Vypnu baterku. Já mám vypatou baterku, jak to, že mi to svítí. Tak už to nesvítí. Třeba jsem ještě úplně nepochopil vlastně, na co je ta brzda. U toho prutu, nebo u toho navijáku. Já tady mám nastavených levou dole těch 30%. Já jsem říkám, v životě nikdy jako reálně nerybařil, takže já vůbec nevím, co tam jako je za vymoženosti na tom prutu. Ale pochopil jsem, že to je nějaká brzda, kterou jakoby štelujete asi, aby vám to ta ryba nemohla jako strhnout nějak. Ten naviják. Je hezky na těle těch hrách, jakože se začnete zajímat o věci, které vás v životě nikdy nezajímaly. A začnete se prostě jako zajímat o to a zjistíte spoustu zajímavých věcí. O tom, že třeba to rybaření není jenom o tom, jako nahodit udici do vody a čekat. Že to je spousta věcí, které musíte znát kolem. Já budu muset někdy s těma synovcema vyrazit na ty ryby a podívat se, jak se to chytá v reálu, tyjo. Tak si suno. Ježiš, ty jsi dneska otravná, to je hrozný. Ne, ten trojkový háček na ně nezabírá. Ten je moc velký už, dobře. Takže dáme tam tu pětku. Ty vole, já vždycky, že na to nahmatám tu klávesu, kde
Kde to je? Takže pětkový háček. Ten by měl být naprosto v pohodě. A... ještě bych mohl zkusit jinou návnadu, počkej. Co tam u toho ještě psalo za to, že to bere návnady? Kde ten tygr? Tady. No to je velká ryba, jako 6 až skoro 7 kilo zlaťák. Swimbite, jackerbite, spinnerbite. Tak to toho vím prd, no. Ale určitě jsem to chytal na tu minionku, takže já tam dám tu minionku zase. To je osvědčená návnada na ty ryby tady. Já už jsem právě včera radovaně chytal ryby, že jsem tam měl jako tu brzdu na 100%. A právě mě v tom nějak nepřišel velký rozdíl. Ono je pravda, že jako ještě než jsem měl ten lepší prut, tak se mně stávalo, že jsem chytil jako nějakou rybu a tam mě to furt jako se strhávala. Že prostě se nebyl schopný ji přitahovat k sobě, prostě pořád to jako odvíjelo, až to došlo na nějakých 50 metrů a přetrhnul se vlasec, no. Ale to jsem si právě pak hrál s tou brzdou a čím víc jsem brzdil, tak tím větší byl ten tah, bo prostě ta síla a pak to vždycky přetrhlo. Hele, něco se chytá, no, jenom jsem dal pětkový háček a už to jde. Pojď, rybko, pojď. A je to tam, pojď, ty, už tě tahám, hele, už tě tahám, pojď. Doufám, že budeš stát za to, že to bude ta správná. No, nějaký odpor klade, ale ne moc velký teda. To jste měli vidět ze začátku, jak jsem tahal ty ryby, ty, jak jsem se s nima přetahoval. Teď s tímhle prutem to jde úplně samo, jako to. To je o něčem jiným, ale ze začátku, když máte ty, jako levnější pruty, který nic nevydržej, a ten vlasec hlavně hodně hraje roli. To bylo každou chvíli, to utržený vlasec. Háček v čudu, návnada v čudu a ryba v čudu. To není ta ryba, kterou jsem chtěl chytit. Ale tyjo, zlaťák, pěkně. Tyjo, ale ten je, podívejte na něj, tyjo, ten je velký. Super ryba. Taky jsem za něj dostal 144 kreditů, tyjo, já budu v balíku. Tyjo, to je ryba. Pěkná. A to je jenom zlaťák, teď si vemte, jak musí vypadat diamant. Nebo ten legendár. Jestli jste viděli od Krobota to video, jak tam vytahoval toho diamanta, tyjo, tak to byla ryba, že jako bych ji pomalu ani neunes, tyjo, tak byla velká. A to ještě říkal, že na tom Norsku, na té další mapě jsou ještě větší ryby. Pěkný, tak aspoň další zlaťák. Ale já potřebuju tu nějakou tigrovanou štiku, nebo co to je? Takže při 100% brzdy by ti to zlomilo i prut, jo? Říkáš, že to je velká ryba. Já tomu tady právě moc nerozumím, oni tam rozlišují nějaký váhy, jak u toho prutu, tak u toho vlasce, tak u toho navijáku, jo? Máte tři prostě věci, které tam něco mají společného s nějakou váhou. Každopádně, hele, jako já to zase nějak dopodrobna neřeším. Prostě vždycky kupuju to nejlepší a čekám, že prostě chytnu to nejlepší. A zatím to teda jako funguje, no. Čím lepší prut, tím lepší ryby. Nebo takhle, čím lepší vybavení, tím lepší ryby, tak. Pojď, rybko, pojď. Zas není ona, ne? A jo, je to ona. Ale bronzová. Já vím, že když jsem vytáhl tenkrát toho zlaťáka, to už byla pořádná macatá ryba. Kam bych to mohl hodit? Jen takhle tady třeba někde. Ne, moc daleko. Co ty mají furt spadlinu na tu flašku? To je strašný. Ale už jde k tomu. Jak pěkně je vidět tady balicky, jak tomu pluje. To se mně líbí. Když to nemáte moc hluboko, teda ten háček. Je to prostě věda, ano. Naprosto rozumím tomu. To rybaření je prostě tak nějaká věda, to máš pravdu. Pojď. To nebude zlaťák. Northern Pike, bronzový. 1,5 kilo. Možná bychom měli změnit lokaci, no. Tak ale teda. Co to děláš?
Ty tě normálně posedlá tou flašku. A dost. Už mě štveš. To je hrozný. Plašíš mě ryby a ještě mě kradeš tyjo moje pití. Běž si lehnout do pelíšku. Šup. No, voní, jo, jo, to ono to možná voní, ale... Pozor, něco se chytá. Ale nemá mě to brát ze stolu, že jo? To je něco malýho. No je to ona, ale člověče bronzová furt. Je se furt zdá, že jsem si tam dával ten trojkový háček. Bože, ty lišo, jako co děláš? Ty jsi dneska úplně k neuklidnění, fakt. To je hrůza. Člověk se rozhodne jenom streamovat, prostě, a ona tady bude otravovat celou dobu, po celý stream. Jsi jich možná neměl zkusit ještě nějakou jinou návnadu, tyjo. Mám tam tu minionku. Možná změníme asi místo, no. Ale tady tenkrát jsem vytáhl toho zlaťáka, tak se divím, že ani toho jednoho stříbrňáka prostě nevytáhnu. Zvědavě, jestli se na tu trojku něco chytne. Předtím to vypadalo, že se na to nechytá. Počkej, jaký anime? Cože? Lišky nespolupracujou. Takhle ti řeknu. Měl jsem Vixi, ta byla jako v pohodě, úplně naprostej kliděs. Tohle toto je pravý opak ve všem. Ona je hrozně dominantní, tyjo, to jako bych jí potřeboval nějakým způsobem vyhnat z hlavy. Ale prostě jako v poslední době je to s ní až k nevydržení. Přitom jako ona už jsou 3 roky, teďka před pár dny oslavila vlastně třetí narozeniny. Já se taky myslím, že nevyženu. Tak popojedem někam jinam, hele. Tady to vypadá, že to nedopadne. Hele, ale líbí se mi, že na streamu z rybaření je taková větší komunikace. Mezi váma a mnou. To je fajn. Kolikrát, když lovím, tak jako nikdo neozve pořádně. Jenže víš co, já s ní poslední dobou řeším hrozný problémy. Že ona jako, značkuje, no. Jako není dobrý, no. Pořád po ní někde uklízet nějaký její tyvo nečistoty, no. Tyvo, ale ta ryba. No to koukejte na ní. To je ale pořádně macatá ryba. Stačí ho změnit místo. Ježíš, no a ta, hele, ta to strhává. Brzdu, brzdu. Tyhle to bude zlaťák. Nebo možná diamant. Tu nevytáhnu. Tak tu nevytáhnu. Tyhle, ta se zdaluje. No, hele, zkracujem vzdálenost. Ne, pak tam mě přetlačí. Ajajaj, no a už to je v červeným. To není dobrý. To přetrhnu lasec, to je úplně jasný. Taková macatá ryba. Pojď. Krobot říkal, že na tom Norsku, na té mapě Norska, jakože není problém tahat rybu 10 minut z vody, jo? Takže jako 10 minut reálného času. Ty, já ji možná vytáhnu, ale to teda bude pořádný úlovek. Wow. Ty, ale ta mě dá zabrat asi. A to přetrhne, já to vidím úplně. Musíš unavit, no? To jsem si všimnul, že to tak funguje fakt v té hře. Že chvíli klade jako docela brutální odpor
Ale pak jako zvolní, jo? A pak už to není takový problém je vytáhnout. Možná je to opravdu tím, že je unaví člověk. Jo, hele, tak ta půjde ven. Ta půjde ven. Ty jo, tak to jsem zvědavý, co jsem to chytil. To určitě nebude ta, kterou potřebuju, ale bude to minimálně zlaťák, jako určitě. Tu je 14 metrů pořád, ještě potřebuju navinout 12 metrů. Ah, ty jo. Brzda na 70%, ale jde, dobrý, hele jde. No, ty jo, už se zase zdaluje vrcha! Nechce dát svoji šupinu zadarmo. Kruci. Kde je, ty jo, ona je někde úplně tamhle vlevo. Chude, tak takovéhle napínavý tahání jsme tady ještě neměli dneska na streamu. Ty jo, zase se zdaluje mrcha. Pojď, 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 80% brzda? A to půjde, to už nepřetáhne. To už nepřetáhne. Aj, unavím, hele, jaj, vytáhnu za každou cenu. Je to chci vidět, co to je, jako 10 metrů ještě. Ježišmarja, ale už ji vidím. Už se tam objevuje, ty brďo, to je rybák. Tak to jsem zvědavý, co to bude. Že by zlaťák? Nebo diamant? Diamant by byl první. Mám ji. Ty jo, tak ta je. Zlaťák je to. Tak ta je pořádná, ale. Ty brďo, to je ryba. Já sleduju tam vpravo dole, jak to ukazuje tu úroveň toho tahu. Dokud to není červený, tak tu brzdu klidně zabrzdím jako na maximum. Ty vole, to je pořádný kus. Škoda, že se nevytáh tyhle tu, kterou potřebuju, no. No nic, rybko, plav si, no. Ale aspoň jsme dostali dost zkušeností a peněz. Tak jdem zkusit štěstí na druhé straně. Pěkná ryba. To se mně líbí, hele, nikdy nevíte, co vytáhnete z té vody. To je jako pěkný. Kolik mám vůbec těch návnat ještě? No, 42, dobrý, tak to mám. Minionek 42. A ona se dá vytáhnout i na jiný návnady. Vidíš, to jako, nikdy jsem si nemyslel, že rybaření je taková věda, no, ale jako samozřejmě každý tyhle ty věci prostě mají nějaký svoje pravidla, který člověk se musí naučit a taky ty zkušenosti nazbírat tím chytáním ryb. Přemýšlím, tyhle, že bych se dal do rybářského svazu teda, tak. Střílet zvířata z pušky, hele, za to bych asi neměl to svědomí, ale vytáhnout tu rybu, a pak ji zase pustit. Je tam, pojď. No, to, taky něco lepšího asi, to vypadá. No, taky klade docela odpor. Nechce se přitáhnout. Hele, já kdybych to nepřitahoval k sobě, ten prut, tak já ji nevytáhnu. Protože jako, jak to takhle nechám, tak to vůbec nenaví. Já ji musím přitahovat takhle. Mám tu brzdu na 80%, no ale tak to je možná zbytečný. Ale dokud to není v červeným, tak to neřeším. Jsem zvědavý, co jsem to teďka chytil. Doufám, že to bude ryba, kterou potřebuju. Další zlaťák. Já jich potřeboval ale stříbrňáka. Do úkolu. Teď ani nevím, jestli tam mám... Co tam mám za háček? Tu pětku nebo tu trojku? Musím ještě dát tu pětku. 10 metrů, pojď. Tohle nepřetrhnu, to vím, to už mám odzkoušený. Kde pak seš, rybko? Tadyhle seš, aha. Tak, pojď, pojď, pojď. A nechce se jí, no. Ale je to ta tigrovaná, hele, možná, že se nám to podaří splnit, jestli to bude stříbrňák aspoň. Ne, není to ta tigrovaná, ale je to stříbrňák, no, ty jo, ale škoda. To mě štve teda.
Já možná zkusím tu pijavici, jestli na to nepůjde. Já mám tam teda háček, abych jenom pro orientaci věděl. Co tam mám za háček? Trojku, aha. Proto tahám takový velký ryby, asi. Já nevím, na tu pijavici se mě moc ty ryby nechytají, ale občas jo, občas se mě zdá, že jako na to pěkně reagujou. Hele, dneska, jako který koníček není drahej? Tyjo, jako, já když jsem koukal třeba, že bych jako začal zase dělat domů do lehření, jo, do mašinek, tak jsem koukal jako, že není problém kupovat mašinku za 10 tisíc, jako, to je jako, to už si radši koupím ten rybářský prut. Hele, kdo chce, jako pokud nechce chytat nějaký extrémně velký ryby nebo to, prostě, tak si myslím, že to rybaření se ještě jako dá utáhnout docela. No, jako každý koníček něco stojí. Pak samozřejmě, pokud chcete to nejlepší vybavení, no tak se to musíte připlatit, no, ale teď jako, já tady mám synovce, rybařej, a jako určitě do toho jako rodiče jim necpou 10 000, jako. Jo, tak samozřejmě určitě se dají koupit modely jako mnohem dražší, to jako o tom žádná. Já si asi změním háček, tyjo, ale koukám, že tahám dost, jo, tako pěkný velký ryby tady na tu trojku, možná by čtverka byla dobrý, taková ta zlatá střední cesta. Protože na pětku jsem tahal bronzový. Nezapomeň na to, Liško. Běž, běž. Tak počkej, já si to s vámi změním a zkusíme teda ulovit ještě rybu na tu čtverku. Tohle mě trošku štve, že prostě tady já nevím, na jaký háček správně tu rybu lovit, jo. Dáme čtverku, to jsem ještě neskoušel, necháme tam tu minionku. Uvidíme, co vytáhneme. No teď by měli být aktivní ve dne. Jo, mám jaký tušení, že tam pod tím... Hele, hele, už jde. Jde si to očmuchat. Okoštovat návradu. A to je pěkná rybka taky, to by mohla být, tyjo, stříbrná. Pojď, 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 rybko. No, ta neklade zase takový odpor, jako tam ty dvě předtím, ale myslím, že by to mohla být klidně ona. Pokud to bude ten správný druh, tak bychom mohli mít splněno. Kde pak seš? Tadyhle seš. Aha, už tě vidím, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. To nevypadá na tu správnou. No už je jenom bronzová, no. Asi to bude mít nějakou roli. Hele, jako jo, no, jako za to modelaření to jsou šílený pálky, no, to jako naprostej souhlas. Že jsem hodil moc blízko. Tam něco vyskakovalo právě z vody, tak to zkusím hodit někde do těch míst. Hele, jako právě synovci a jako s rodinou se chystají do Švédska na ryby, no, tak to jsem zvědavý právě. Tak mají to jako dovolenou, že jo, dneska taky dovolená, není žádná laciná záležitost. A právě oni jsou rybáři taky, takže oni se to spojí právě s rybařením. Já si myslím, že jako, když jako člověk ví, tak to jako nemusí být úplně jako drahý, no. No, bronzová, kurňa. Smůla. Hele, ono dneska není nic zadarmo, co si budeme povídat, jako. Ale jako, říkám, když člověk to má jako koníček, tak prostě bez těch investic to neobejde, no ale jako já myslím, že člověk, když to baví, tak prostě ty peníze jako zase tolik netrápí, jako nelituje těch peněz, který do toho dá.
že všechno něco stojí. Ty vole, tady to je jedna ryba za druhou, ty jo, koukejte na to. Ty vole, já si vydělám peněz. No, tak klade odpor trošku. Ale dobrý, tu vytáhnu. Nechce se jí, ale půjde. Tak, ukáž, co seš zač. Northern Pike Silver, kurňa, škoda, že to není ta štika tigrovaná, nebo co to je, co potřebuji ulovit. Hele, jako jo, hele, jako já třeba, přesně. Švagr přesně jako ty peníze investuje do všeho, jako zvelebuje dům pro rodinu, koupí si prostě dovolenou, jedou někam. Co to dělám? Proč ne, jako ty peníze, jako čemu mám jsou, prostě ty peníze se musí točit, no. Jako do hrobu si ty peníze nevezmete, to je jako fakt. Jasný, no, tak člověk musí s rozumem to používat, ale prostě ty peníze jako vám nemůžou ležet na účtě, jako to je vám k ničemu. Takhle tady tahám jednu rybu za druhou, to není možný. Tyhle se moc nechce. Mám asi muset zase změnit místo, já prostě tu stříbrnou asi nevytáhnu. Hlavně ne a ne, na trefi na tu správnou, a tohle by mohla být, ne, ona. Ne, to není ona. To je nějaká jiná ryba. Ale pěkná. Ne, je to ona. Tak super, hele, máme to. Stříbrňák, výborně, je to tady. Pěkná rybka, hele, ale jak je velká, tyjo. Úplně vidím ty řízečky. Úplně to vidím, ale mně se líbí, jak jsou ty ryby pěkně udělaný, jako, hele, ono to je, podívejte, jak jsou ty ryby krásně udělaný, a tam vidím i ty zuby, jak má normálně, podívejte na to, tyjo, ty ryby jsou moc hezky udělaný. Můžete si takhle udělat snímek na závěr, tyjo, s pěkným úlovkem, hezká, jako, fakt pěkná hra, no, fakt mě to baví. Tak, máme splněný úkol, super. Ale tak jako člověk, samozřejmě to, rád člověk podpoří projekty, které mají smysl, nebo jemu dávají smysl, to je jasný. Já jsem taky posílal na záchranné stanice nějaký peníze. Člověk rád podpoří dobrou věc. Ale když je člověk sám, tak nepotřebuje prostě nějaký super bydlení. Kde je tady nějaký molo, abych si vystoupil? Tamhle. Hele, já mám taky starý auto a nepotřebuji. Já jsem taky zastánce toho, že jako, když to slouží, tak proč si kupovat nejnovější auto, ty vole, za nějaký nesmyslný prachy. Si radši koupím za 60 000 fáby a vojetou a jsem spokojený. No je to tak, no. Bohužel je to tak. Tak, hele, další úkol, pojďme na něj. Jestli teda ještě mám pokračovat. Jestli vás už neunudilo to rybaření k smrti. Tady mám ještě ulovit stříbrnýho krepí, jo, co to je? To je kapr? Nevím, člověče, to by to mohlo být. Dáme si to samé označit, kde to bude. Tady mě to bohužel neukazuje, kde by to... Jo, tadyhle, aha. Tady jo, na takovým jezírku, někde uprostřed ničeho. Kde je nějaký nejbližší stanoviště, abych se tam přemístil. Tak
půjdem tady odsud. Co máš za auto? Čekaj, to je? To nevidím, to je tím směrem někde. Já mám normálně klasickou jedničkovou Fabii. A hele, já si nemůžu vynachválit to auto, já jsem jezdil s Favoritem jsem začínal. Pak když jsem přešel na Fabii, tak to je jak nebe a dudy, že jo? Ale pořád je to dobrý auto, jako já si nemůžu stěžovat. Jo, ty máš nějaký zahraniční přímo, Kiu. No lech, co, víc, proč by ne? Já jako nechápu, tyjo, prostě jak se furt produkujou nový a nový auta. Já to vidím na železnici prostě, tyjo, to je za den tam projede několik nákladních vlaků plný aut, tyjo, kam to všechno jde. To je strašný, tyjo, to je strašný. Já už na to úplně jsem alergický, protože pak když, tyjo, tady po městě, zacpaný ulice autama, to je strašný prostě. Já už říkám, začínám být na ty auta alergický. Každý si vozí zadek, tyjo, v autě. Teď je nejlepší, tyvo, že tam vidíš, že jede sám vždycky, že jo, takže to se úplně vyplatí, že jo, tohleto. Teď jdu na nádraží, tyvo, tam není kde zaparkovat, protože každý samozřejmě, než aby došel na nádraží pěšky, tak se tam sveze autem. Teď tam všude aut, tyvo, protože to fakt není kde parkovat, tyvo, je hrozný, fakt. Úplně jsem na to říkám alergický. Já neříkám, že když někdo dojíždí někde z nějaké dálky, tyjo, aby si tam to auto jako nedal, jo, ale... Ale abych, tyjo, prostě... To jako mám kolegy, který z města, co jezdí do práce autem, tyjo, na to nádraží. Na nádraží to máte, tyjo, já nevím, 10 minut chůze a oni se tam vezou autem. A tak kolobrda je v pohodě. Kolo a kolobrda to chápu, ale aby si prostě člověk vozil zadek v autě. Koukám, jste takový milovníci zahraničních značek, jo? To já jsem teda věrnej Škodovce. Ale chápu, že samozřejmě ta kvalita bude asi někde jinde, no, u těch zahraničních aut. Nevím, já mám, říkám, jedničkovou Fabii a jsem s tím spokojený, je to vojetina teda z bazaru. Koupený někde od ministerstva vnitra, myslím, to jezdilo u ministerstva vnitra. Takže to má i nalítaný docela, ale jezdí to, pořád to jezdí. Na to moje přejíždění nebo občasný nákupy to stačí. Jako chápu, že lidi jedou na nákup autem, protože se jim nechce tahat ten nákup, že jo, v těch taškách, jako když někdo dělá, já taky když jedu na nákup, tak třeba jedu takhle do toho Penny nebo do Teska a jako taky jedu autem, protože jako vím, že udělám velký nákup, že jo. To prostě v taškách nemám šanci odtahat. Ale taky tam jedu prostě jednou za 14 dní třeba, nebo jednou za týden. Hello, Buckaroo. I'm down at Silver Strand Meadow now, if you wanted to drop by. Bylo by dobrý, kdyby aspoň člověk věděl, co mu říká, protože absolutně netuším, co mě tady říká po té vysílačce. Jo, vyškrábu se tam. Jsem si asi nevybral úplně nejvhodnější cestu, co? Já teda jsem se naučil třeba takhle, když jdu po noční z práci, jako z práce tak to, tak prostě vezmu tašku a jdu normálně z práce rovnou na nákup a tahám to v taškách teda, ale jako to nejsem schopný udělat moc velký nákup teda, to jako si tahat s nějakým velkým nákupem úplně nejde, ale autem jezdím na nákup zřídka, no, to jako. To je Libore pěkný, no. A mně se vždycky líbily ty jedničkový Fabie, já jsem vždycky říkal, když jsem to viděl, říkám, hele, jednou to auto budu mít, a tak jsem si nakonec udělal radost. A mám ho. I když je to už dneska starý auto.
To je blbý, no, Bédo. Bohužel takový lidi jsou, no. Dneska lidi neumějí chodit pěšky. Hele, tak jsem tady. Takže máme ulovit stříbrnou... Krepí, co to je, tyjo? Počkej, krepí, to jsem tady někde viděl, to je nějaká malá ryba, myslím. Tadyhle. Black krepí, a není tady ještě nějaká jiná, abych náhodou chytal tu správný. Jo, stříbrnou mám ulovit, jo? Jsem koukám, nejvíc ulovil bronzovou, tak tu máme asi co dohánět. Či co ona má za speciální vlastnosti? Je agresivní, ale má nějaký smysl. Keen Sense, to nevím, co to znamená. Aha, může jako ucítit jídlo na velkou vzdálenost. Dobrá. Jo, ještě jsem se nepodíval, kudy a na co jim mohu chytit. Jo, minionka, group a tube, to nevím, co to je. No takže na minionku, no, budeme chytat. Bude tady to skáče, tady si to hemží rybama, tyjo. Hele, nemysli ani na to, že tam prle, běž. Už mě štveš. Normálně už mě štveš a to se mě moc často nestává. Dneska jsi hrozně protivná. Tak, ale to vypadá zase tak na ten háček číslo 10, ne? Možná 9. Či tak já si to tam přehodím. To je nějaká malá ryba, ale tady na to, jo. Pardon. Jde tam dát ta minionka na to. My tomu říkáme minionka, ale ono to je něco, já nevím, on se to jmenuje. Kde to je, kurňa? Jsem se nějak ztratil tady. Ono to tam píše minnou. Nevím, co to správně znamená. Krobot to pojmenoval minionka, tak já tomu říkám taky minionka. Je to nějaká rybička, no. Ale jako tatranku bych si dal docela. Mě připomíná, že v tašce mám dvě Deli a jednu Margot. To bych si taky mohl vytáhnout. Tak, hele, něco se chytlo. Ani nemá cenu tahat takhle. Stačí navijákem natáhnout k sobě. No je to ona, ale bronzová akorát, kurňa. Tak dáme větší hloubku. Tak dáme, hele, jeden metr. Já to hodím do prostřed toho jezera. Schválně, jestli tam třeba v té hloubce se něco chytne. Já mám rád tu Deli, hele, pistáciovou. Ta je dobrá. Ta Margot je taky dobrá, ale to bych rozhodně po kile chyst nemohl. Tak a teď vás rybky ňamky zbaštím. Já už teda tahám asi možná dva měsíce v tašce, no. Jak nevím, jestli bude ještě úplně k jídlu ta Margot. Jsem si koupil v automatu. Teraz budu tahat samý bronzový, já už to úplně vidím. Přesně tak, to je hláška z červeného trpaslíka. Přesně tak. Poznal jsi to, pájuško, chválím tě. Jako nepamatuju si všechno, ale červeného trpaslíka mám hrozně rád. Já mám celou sérii na těch DVDčkách, jak to vycházelo. Chybí mě teda ty poslední tři série, ty vyšly až později, co vlastně po těch několika letech. Ale něco mám, myslím, v počítači staženýho.
No, to je seriál, na který se dá koukat pořád. Já si myslím, že se to neskazí. Ale asi by to chtělo už sníst. Já tady mám permanentně furt jedno divko v počítači, říkám. Hele, silver. Já potřebuju silver? A je to, hotovo, super. A 24. level, pozor. 100 kreditů za odměnu. 10 reputace, super. Tak máme splněno. Hele, já tady mám permanentně jedno divko vytažený, vždycky jako kouknu na nějaký jeden, dva díly a pak třeba si zase na to týden nespomenu. Ale je, u mě to jeden ze seriálů, na který jako koukám zpětně jako několikrát, už jsem ho viděl taky, jo, celý. Jako to je nadčasový seriál prostě. Čekaj, co já jsem to chtěl. Tak, podíváme se na další úkoly, co tady máme. Tak tady tohleto je lokace, tohle nevím, kde to je, ale tohleto bych mohl najít. To je takový nějaký to je u toho města, jo, vím, kde to je. Už vím. To je tenhle ten ostrůvek. Kde to je tady? Tadyhle. To je ono, to je tadyhle u té pily, nebo co to tam je. Myslím, že to je nějaká pila. Jo, to bude na tom ostrůvku? Nebo co to tady je? No to vypadá, je to ostrůvek, jo, to bude někde tady, no. Takže já tam se musím přemístit člunem. Nebo vlastně asi bych, no já musím nejdřív najít to místo, odkud je to. Nebo jak je to zaznamenaný na mapě. Určitě, no. Jako chce to koukat na ten seriál od začátku a taky mít taky trošku nějaký povědomí o těch věcech, na který tam oni dělají narážky, to je pravda. Já koukám, že bude 8 hodin. Já už to budu muset zabalit, ale mě to furt baví normálně, to je hrozný. Abych mohl furt tady, tyjo, hrát. No, to bude tady odsud někde. Tak zkusíme splnit tenhle úkol a tím to asi dneska ukončíme. Tak ještě koukneme do mapy, kde to asi zhruba je. Počkej, kde to je? Já jsem si to zase neoznačil asi, že jo? Jo. Tak, dáme to a je to někde asi na tom spodním okraji toho ostrovku. Teď nám to tam náhodou neukazuje, kde to je, že jo? Bude někde tady v těch místech. Mouchy dotěrný, tyjo, ani tady nedají pokoj. Počkej, že bych rybařil tady v tohle těch podmínkách, to se mi nějak nezdá. No tak ono to asi je jedno, já asi musím někde prostě ulovit jenom, a oni chtějí zlaťáka, tyjo. Saugr. Saugr, co to je, pro boha? Podíváme se. Aha, to je tahle ta ryba. A tu už jsem jako zlaťáka vytáhl. A dá se vytáhnout na toho červeného červa, na minionku, anebo na tu pijavici. To je 2 kila, tyhle, tak to bude tak možná 5kový háček. Možná ani ne, čověče. Tam dám 5ku háček. Dáme tam tu pijavici třeba. A jdem to zkusit. Jsem teda zvědavý.
Bylo by dobré hnedka to splnit na první dobrou, ale to se asi nestane. Jako přijde, že na tu pijavici chodí míň ty ryby, na tu minionku chodí víc. Že opravdu ta pijavice, jako občas jsem na ní něco chytil, ale vždycky to trvalo jako díl. Co tam píšou o té rybě ještě? A která to byla? A ta je aktivní v noci, kurňa. A že je u břehu hlavně. Agresivní, spíš u břehu, těžký bojovník a hlavně je to noční tvor. Takže to spíš házet někde ke břehu teda, ne spíš takhle daleko, ale spíš ke břehu. No, tady žádný takový jako kloudný břeh není. A pětka háček bude možná moc. Máme tam tak sedmičku. Co mi říká, že tohle místo nebude úplně dobrý, no, na ní. Bude to chtít někam asi jinam. Oni chtějí zlaťáka, no. Já si myslím, že určitě jsem toho zlaťáka musel chytit na pětkový háček, protože já jsem hodně používal právě ten pětkový háček. Na tu trojku to si myslím, že ne, tu už jsem chytal jiný ryby. Já bych mohl zkusit to tady nějak obejít. Ale není úplně to vhodné místo na to rybaření, bych řekl. Nebočkej, já bych možná mohl jít k tomu člunu a tam odtaď to chytat. No to není vyloženě vázaný tady na tu lokaci. Hele, já nevím popravdě, já... Mně to přišlo, že to je jakože u břehu, že bejvá jako spíš. Ale možná, že to bylo myšlené jakože u dna. Ale to zkusíme, to vyzkoušíme. Všechno vyzkoušíme, protože já tuhle hru hraju jako hodně stylem pokus omyl. To tady takhle nahodím, ale ona, tady je spíš problém, že ona bude akční až během noci, no, což... Když nemáte šanci přetočit čas, tak je docela na houby tedy. Ale hele, už jsem ji někdy ulovil, tak nějakým způsobem to asi jít musí. Je to přijde spíš, že je to myšlený jako, že je u břehu, ne? Čekaj, která to je, tahleta. Když se na to podíváš. To je tohleto. Prefere swimming closer to the bottom. Já si to překládám jako blízko u břehu, ne? Já nevím, co je to je bottom, ale jako je to břeh, není? Nebo něco jako v tom smyslu. Nebo je spíš problém najít to správné místo, no, na ní. Kde je jako správně jako chytat. A na co je správně chytat? Ještě mrknu tadyhle na to, jak je to teda 2 kila, no, tak to by mohla být možná sedmička. Potom je u dna, ale to je moje angličtina prostě, no. Polovinu slovíček zaměním si nejma. No dobře, tak jo, tak... Když říkáte u dna... Tak tam dáme 1 metr, třeba, a hodím to tady někde takhle poblíž břehu. Uvidíme, co se stane. Ale ono to spíš bude chtít změnit námladu. Ta pijavice není moc účinná, nebo není moc populární mezi těma rybama, tak.
Chvilku to tam nechám a když to nepůjde, tak to zkusíme ulovit na něco jiného. Můžeme pustit ten naviják, ať se to odvíjí, ale ono koukám, se to tady nějak neodvíjí. Tady není žádný prout, aby mě to unášel. Jak se tomu správně říká, hele, v rybářské terminologii, tomu navijáku? Já říkám naviják a to je asi blbost. Já vím, že ten plováček, to je splávek, to vím, tohle ten provázek, tak to je to, že jo, to je... No. Vlasec, že jo? A jak se říká tomu navijáku? Tam se nic nechytá. Tak počkej, jak bychom to mohli udělat. Tam hodím tu miňonku sválně. Sice to je víc úspěšný mezi rybama. Oni tomu tady říkají... To tady nepíšou, co tomu říkají. Ale hele. Něco se chytlo. To je dobrý, že když jste v nabídce, tak vám to může něco chytit. A to je pěkná rybka. No, ale ne ta správná. Stříbrná. Normálně naviják, jo? Já znám naviják akorát tak z auta, no, možná. Ale je tady někdo mezi váma, kdo tu hru hraje? Nebo tady na to koukáte jako všichni, jako na zjevení? Že o té hře vůbec jako nic nevíte. Jenom abych věděl, jak vy tady mám nějakou spřízněnou duši. Která by to hrála. Byl tady Krobo, ten to hraje občas, no, ale... Ten už běžel pryč. Vidím to dnes poprvý. To je dobrý, no. Jako mě to baví, hele, to můžu jedině doporučit. Takže panic. Pěkně. Hraješ 2 týdny posledně aktivně. No, tak to jsme na tom stejně, no. Od té doby, co to bylo na tom Epiku, tak to hraju. Přesně tak. Tak, má to něco do sebe, jako. Hele, lidi často, jako, mají předsudky k tomu. Je, rybaření, to bude nuda. Ale mně se to fakt líbí. Není to nuda. Nemůžu říct, že to je nuda. Jak jako samozřejmě někdo, kdo má rád akční hry, tak asi by ho nebavil ani Hunter. Počkej, já si změním ten háček. Dám si tam 7. Ale jako... Mě to baví, jo. Mě to baví, takže já jsem spokojený. Všechno je jednou poprvé, ano. Přesně, oddych, ale já poslední době ty oddychové hry hrozně jako vítám, já už nějak nemusím ty akční hry, když jsem toho hrál, tyhle takových stříleček, teda hlavně singleplayerový, ty multiplayerový nehraju, ale asi je to fakt daný tím věkem, že ať už toho Huntera, nebo tady to rybaření mě to prostě víc baví než ty akční hry jako dřív. No, dřív mě bavilo víc ty akční. Je to daný prostě asi věkem. Tohle to je něco malýho. Na ten 7. háček, ale možná to bude tak, kterou hledám. No to je on, hele. Takže 7. háček na něj. Ale je to stříbrňák a potřebuji zlaťáka. Thank you.
Každopádně 28. level, to je pěkný. Já jsem teďka zatím 24., že jo? 24. A koukal jsem, že tady snad je asi možná 90 těch levelů, protože tam něco bylo za 90 levelů, že jsem vědomkne. Jo, a další, hele, pojď. No, a ta už klade větší odpor, to by mohlo možná být zlatý. Kde pak je? No, to je něco pěkného. Máš? A to byla zase ale jiná ryba, no. Škoda. Ale 63 kreditů, pěkný. Ani nevím, jak na tom jsem už, tyjo. Jsem měl trošku strach z těch penězí. 10 500, tyjo, paráda. Tak to je dobrý. Nejsem na tom finančně úplně nejhůř. No já jsem tam něco narazil na něco jako za 90. level, no. Ale asi to bude zaokrouhlený na těch 100. Což je super, protože to je přesně to, co mě v tom Way of the Hunter chybí. Jo, že tam se prostě nějak nikam neposouvám už. Ale tady, jako než udělám z té level, tak to je jako ještě na x hodin hraní, jako no. Takže já tady mám co dělat. A já se hrozně těším, říkám, na to Norsko, tyhle, tam se úplně mega těším. To bude určitě super mapa. To Španělsko a Afrika mě tolik neláká, ale to Norsko, to by mohlo být hodně zajímavý. Tak, co pak to je za rybu? Ukáž. Tyve, nechci se tak chytit. Tyve, Northern Pike, jo. Aha. Tyve, tak toho jsem nechtěl zrovna. Potřebovala by se setmělo. Tyve, to je divný. Ale to je fakt divný. Že se nedá přetočit ten čas. Buď je někde chyba, nebo jsem na to fakt nepřišel. Ale když vám vyloženě to tam jako hra říká, že některé ryby jsou aktivnější v noci. Ty bože, že si nemůžete přetočit ten čas, to je divný. Myslíš větší ponor ještě, že bych měl dát? No já jsem předtím zkoušel 1 metr, ale to už bylo asi moc. Hele, zkusím. Teďka počkám, co se chytne, pak tam dáme ten... Kolik bys doporučil? Vitamíne B. Kolik bys doporučil? Metr? Metr a půl? Já nevím, jak je to tady hluboký. Je fakt, že u té ryby píšou, že má být teda u dna. No já vím, že se to resetne vždycky na 0,2, ale já většinu ryb jsem chytil na tu 0,2. Proto to moc neřeším. Ale jako jo, jako já jsem vděčný za každou radu, takže když tě doporučíš nějakou hloubku. Já nevím, v rámci těch herních mechanik, jak to v té hře funguje. Jestli stačí dát metr, nebo tam dá metr a půl. Oni zase ty ryby vyplavávají nahoru, oni mají ve zvyku jako plavat nahoru a pak zase ke dnu. Takže by si toho ta ryba teoreticky měla všimnout jakýkoliv hloubce. Já vím, Josefe, ale já nemám ten účet tam zatím. Já jsem si říkal, že zatím ten účet si tam dělat nebudu. Ale abys mohl plnit tyhle ty týdenní a měsíční výzvy, jako to na to potřebuješ mi ten účet a propojit to s tím účtem. Ale to je taky pěkná věc. To jako by bylo dobrý, kdyby v tom Way of the Hunter udělali takovouhle nějakou věc, že byste si tam založili účet a prostě online jste tam plnili nějaký úkoly. To by bylo fajn. Dobrá, zkusíme tam ten metr a půl sváně ze srandy. Dáme tam, ale kolik tady jde nejvíc. Metr 40 cm. Je to tak, no, to rybaření bude asi hodně o tom experimentování. Každá ta lokace je jinak hluboká. Ty ryby tam jsou prostě jinak umístěny asi v té vodě a pak to je asi o tom... Natrefit to na tu správnou hloubku, správný háček. Hele, něco, a to je něco velkýho, pozor, to je něco velkýho, nebo, ne vyloženě velkýho, ale něco většího, tak.
Moc se tomu nechce z vody. Tam mám pořád tu brzdu na 80%, to je docela dost. No, teď se moc nechce, hele, z vody. Tyjo, ale přetáhnu, je to dobrý. Není zas tak silná. Ty to mě řekněte, že jako třeba v reálu, tyjo, to je dobrá ryba, to má nějaká štika. Že v reálu ty ryby dokážou mít takovou sílu, jako. Tohle je hra, dobře, ale já věřím, že i v reálu jako problém některé ryby vytáhnou. Čím větší ryba, tím horší, no. No tak námnadu mám správnou. Ty, ale to je pěkná rybka, tohleto. Ta by mohla být zlatá. Nej, to je Silver Tiger. A... škoda, ale pěkná ryba, hele. Pěkná, velká. No s těma návnadama je to takový... takový jako to, no, jestli člověk nevybere, no. Asi jo, no. Asi jo, ne. Máš pravdu, Pájuško. Na tom něco bude. Ach si slunko, pěkně si lehni někde, ještě chvilku vydrž a budu končit, nebo. Ale kurňa, ty stihl jsem to. Stihl jsem to, dobrý. Možná mám blbej háček, no, chci to možná jiný háček. Protože pokud se nepletu, tak jsem zatím jako za celou dobu nechytil ani jednu tu rybu, kterou potřebuju. Ten druh té ryby, tak. Ej, tak škoda, že tady není ta čeština, ježiš, ta čeština by byla super. Jo, mě... to mě řekněte jako, že toho Huntera jako mají v češtině a od stejných vývářů i tahleta hra a v češtině to nemají. To je něco jinýho, to není to, co hledám. Zase tahle. Škoda. Já jsem ještě ani jednou neulovil, tyhle, to je divný, tak mám asi špatný háček. Čekej, tohleto... má 2 kila, no, tyjo, jako... zlaťák. Na co jsem to mohl chytat tehdy? Tyhle, tady ta ryba, ale ona asi to je daný tím, že... no ne, není psaný, že by měla být aktivní v noci. To je blbost. Počkej, tak já tam zkusím dát ještě menší háček. Tak tam dáme tu 5. Nebo 4. Jako jo, no, je možný, že jako chytám špatným způsobem, jo, tu rybu. To je dost možný. To já neříkám, že ne, ale já zatím chytám tímhletím způsobem, protože si zbytečně nechci lámat hlavu nějakým jiným způsobem. Počkej, kam já to tady někde hodím podél břehu. Hele, teď jsem tam dal menší háček, tak uvidíme, jestli se na to něco chytne. Protože teďka furt chytám akorát ty tigrovaný a ty jsou takový relativně velký. Dobrý, viď, Liško, no, to se ti to povedlo, viď, vylejt, teď to pěkně oblízej tu becherovku. Třeba budeš spát v noci aspoň. Ale Adel, vítej, vítej. Škoda, že jsi nepřišla dřív. Ale když už to vylila, tak to prosím tě aspoň vyblízej, jo? Ty, já ještě budu mít Lišku alkoholičku. Co pak, chutná ti to? Chutná? Ale tak tady na to se nechytá nic, no, to je... čeká, to zkusím ještě přitáhnout. Hele, záznam bude, takže můžete kouknout na záznam, pokud vás to zajímá. Jako, myslím si, že to tady bylo docela výživný dneska, ten stream.
To zkusím ještě hodit někde tadyhle. Musím změnit místo asi. Ale já mám takový pocit, že jsem neulovil ani jednoho. Či kde to tady vlastně ukazuje, jak jsem to říkal? Tady, ne, tady. Jo, jednoho jsem ulovil, stříbrnýho. Na míjonku a to muselo být na ten pětkový... Ne, to nemohlo být na pětkový háček. Já jsem dal větší háček. Jo, vidíš, to mají takhle obráceně, no. Tak co jsem tam dal za háček? To teď nezjistím, protože mám nahozeno. Máš pravdu, já jsem tam dal blbec špatný háček. To vytáhnem. Už se začínají podepisovat ty becherovky tady. Ne, dáme tam teda, jo, to je blbost, no, čtverka, to jsem dal blbě. Oni to je, čím větší číslo, tím menší háček, no. Takže to musela být nějaká sedmička asi. Minionku a teď to tam nahodím. Dám tam jeden metr ponor. Uvidíme, ale třeba se něco podaří. Že ona ta ryba jako není moc těžká, ona nemá moc velkou váhu, tak to musí... Tam je blbý, že to prostě nemám neřekne u těch jednotlivých druhů, jaký háčky by to mělo... Na který háčky by se to mělo chytat, no. To je jako škoda. Když už je to taková arkáda, tak by vám to jako mohlo jako naznačit, jaký háček použít na jaký druh ryby. Že takhle to je hodně o tom experimentování. No, pěkně to umej, když to tady... Hele, to by mohl být on. Ne, bronzový. Já toho... Dneska jsem toho teda hodně nachytal. To normálně běžně tolik toho nenachytám. Ale jaké je fakt, že hodně teda prozkoumávám tu mapu. Asi to bude chtít použít nějakou jinou metodu toho lovu. Já budu muset asi koupit ty pruty na ty další způsoby chytání, no, nedá se nic dělat. Tam na mě pořád ještě vyskakuje nějaký tutoriál. Takže je dost možné, že se budu muset zaměřit na to asi. Ale jako chytil jsem tu rybu už, no. Dokonce jako zlaťáka, takže jako musí to nějak jít. I s tím vybavením, co mám. No hele, něco tam k tomu pluje, se mi zdá. Něco tam je u toho. Tak ještě koukám, co to je. Nebo to plulo jenom kolem. To plulo jenom kolem. Provokatér. No, když otevřu tadyhle ten, bude se to odvíjet? Jo, teď se to odvíjí, hele. Teď se ten vlasec odvíjí, takže to můžu nechat jako plout po hladině. Přece jenom něco. No je aktivní hlavně v noci, ale nepíše to tam teda. U téhle zrovna to nepíše. To by mohla být ona, ne? Není? Ne, já mám pořád smůlu tady na toho. Jak nic. Možná chytám na špatném místě, hele. Přeběhneme ten ostrůvek a zkusíme to na druhé straně.
Pokud se to teda bude stále počítat, ale asi jo. Tady je takový pěkný místečko, ale tady by to mohlo jít. Já nevím, jaký je háček, no, to je tež špatný. Máme tam půl metru ponor. Zkusíme to tady nahodit, co se bude dít. Že oni chtějí zlaťáka, tyhle, to je zase spousta práce. To není jen tak, ty ulovit zlaťáka. Tady se nic nehejbe. O, nebylo vidět, že by tam byla u toho ryba. Čověče. Tak pojď. Jsem zvědavý, jestli to bude třeba ta správná už konečně. Že já už nevím, na jaký háčky to mám chytat, tyjo, jako. To je něco štíhlýho. To nebude asi ona. Asi určitě ne. Tak ještě zkusit jinou návnadu teda. Co tam ještě píšou o té návnadě? Čekaj, co jsem tu teďka chytal? Jo, tohleto. Počkej, tohle chytám teďka? Jo. Tak počkej, to by ještě se mohlo chytit na toho červa. To není blbý nápad teda. Měj se, Lukáši, čau čau. Já budu taky za chvíli končit, neboj. O nic nepřijdeš. Akorát bych chtěl dokončit tenhle ten úkol. A pak si můžu říct, ale že jsem toho nachytal víc než dost. Si ona nebude mít třeba víc jako chuť na toho červíka, no. To je dost možný. Akorát jsem to nedal zase moc hluboko, co? Budeme se dávat asi do větší hloubky. Asi jo, asi máte pravdu. To vytáhnu, dáme tam větší hloubku. Tak dáme tam ten jeden metr. To jsem zvědavý, jestli se tam teďka něco chytne. Mně přijde, že na toho umělého červa zase tak moc často nechodí. Ale jako... Třeba se chytne, no. Jako nějaký ryby tam jsou, evidentně. Tam něco skáče z vody každou chvíli. Tak tady mi přijde, že to je takový nějaký mrtvý, tohleto místo tady nic moc není teda. No, takhle. Asi je na čase, aby jsme s tím pomalu jako dneska přestali. Vzhledem k tomu, že už je 8:45, já jsem začal dřív, tak bohužel... Bohužel mi toho času moc na hraní nezbylo, ale tenhle úkol asi zkusím splnit někdy příště, no. Nedá se nic dělat. Budu muset asi začít experimentovat s těma dalšíma způsobama chytání ryb, no, tam asi nic jiného nezbyde. Tady by se asi hodilo, tyjo, to pustit na to dno s tím závažičkem,
jestli to je ryba, která upřednostňuje jako někde pobyt u dna, tak tam by to asi dávalo větší smysl, no. Ale tady se nechytá vůbec nic. Že tam teda hodím ještě jednou téhle tu pětku. Všeho to tam psalo... Nepsalo to tam Redworm náhodou? Neměl jsem tam špatnou návnadu? Jo, jasný, no, já jsem tam měl blbou návnadu. To taky jaký možnost, proč se nic nechytlo. Se tam plete ten Bloodworm a Redworm. Počkej, tohle vytáhni ještě. Dáme to tak 0,6 a pojď ještě tomu dám šanci. Pětkovej háček, žížala na háčku. No a ještě tak už to dneska necháme. I tak jsem u toho, a něco, pozor, i tak jsem u toho dneska vydržel docela dlouho. To by mohlo být něco, no, to nebude asi zlaťák teda, škoda. No, třeba jim chutnají víc ty žížaly, no, než ty rybičky, takže třeba bude lepší jako tahat na ty žížaly, no. To je něco většího, člověče. To je pěkná ryba. Tak co to je? Na, zas tenhle. Chytám všechno jiný, jenom ne to, co chci. Tak, poslední pokus. Ponor jeden metr a buďme překvapení, co se chytne. Možná ten pětkový háček je moc velký, no ale nevím. Je divný, že by se nechytla aspoň jedna. No, něco tu máme. Tak pojďme si to vytáhnout. To byla asi poslední ryba, kterou dneska ulovíme. Nebo chytneme. No, teda bych to už pomalu mohl na ty 4 hodiny zaokrouhlit. Že on už je ale hodně hodin. Tak, hele, rybka pěkná, ale to bude nějaký stříbrňák. No, to je furt dokola. Stříbrňák. Furt stejný druh ryby, ale ne ten, který potřebuju. Já nevím, někde něco dělám špatně asi. To furt nedá, tyjo, ale to není možný. 2 kila. Zlaťák. Počkej. Jo, 2 kila to je. Tak to by musel být, ale já teďka nevím, tohle je úroveň 6 až 2. Takže bych tam mohl maximálně dát 6-kový háček, aby tam šel dát tenhle ten Redworm neboli žžala. Tak ještě teda poslední pokus. Někam to tam hodím a uvidíme teda, ale jako myslím si, že asi není moc velká šance ulovit to, co chci zrovna. Je to hodně o trpělivosti a taky hodně o náhodě, no. Co si budem povídat. Taky tušení, že se na to nic nechytne? No, něco jo, něco přece. Bez tak zase ten stříbrňák, tyjo, ten stejný. Tady furt dokola lovím jednu a tu stejnou rybu určitě, já si úplně to vidím, vždycky ulovím, vypustím, pak nahodím a zase ulovím znovu. Jestli to bude zase stříbrňák, tyjo, tak...
Ne, to je něco menšího. Ale! Je tam? Je tam? Zlaťák, hele, tak nakonec jsme to dokončili. Takže to chtělo šestkovej háček. Šestkovej háček a žížalu. Super, 200 zkušeností za to na ten úkol. A 200 kreditů, 200 kreditů, pěkně. No, tak můžu být spokojený, hele, nakonec jsme to přece jenom dali ten úkol. Tak jo, tak jo, tak jo, hele, tak za mě to asi dneska všechno. Já jsem si to užil, hele. Vůbec mě to nenudilo, to je zajímavé, jako ta hra mě vůbec nenudí. V tomhletom směru teda, to se musí nechat. Se zase teleportnu tady zpátky. No a určitě, hele, takhle, jestli když tak máte zájem o další nějaký streamy z této hry, tak je když tak napište do komentářů tady dole pod ten záznam toho streamu. Jo, napište, jestli chcete spíš nějaký lovení normálně zase s puškou někde ve Way of the Hunter, anebo jestli chcete tady tuhle tu hru. Mně se tahle ta hra líbí, ale jako zase nějak říkám, pravidelně z ní asi dělat videa nebudu. Takhle spíš jednou za čas udělat nějaký stream. Takže jestli chcete příště rybařit, anebo zase vyrazit normálně na lov, tak když tak napište do komentářů. Dobrá, mějte se hezky, užijte si zbytek večera. Já jsem rád, že jste mi tady dělali společnost a budu se těšit zase příště u nějakého dalšího streamu. Čau, čau.